Tak, pěkné odpoledne. Ještě probíhají zápisy zastupitelů. Pár technických ještě jenom, jestli někdo se potřebujete připojit na Wi-Fi, tak heslo je pro dnešní den klub velkým tiskacím 29501 klub. Všechno tiskacím velkým, tak. Vážení kolegové, tři kolegové se nám dneska omluvili, jednak ze zdravotních důvodů, jednak z pracovních, a kolegyně Šeflová se stala od posledního zastupitelstva maminkou před pár dny, takže vás všechny zdraví. A kdyby nebylo takové horko, tak prý přijde, ale bohužel je to nyní jiný nedovolí. Takže vás zdraví, takže máme tři omluvené a konstatuji, že nás tady je 20. Je taky velmi horko, takže máme tady nějakou vodu, pokud budete potřebovat více vody, hlašte se tady ke kolegyni, k paní tajemci nebo k zapisovatelce Jitce. Měla by tam být i voda, žádal jsem vodu případně pro veřejnost, tak je tam. Takže i pro veřejnost, protože je horko. Kdybyste někdo, protože je opravdu horko, si potřeboval skočit pro něco snědku, tak jenom říkám, že klasicky pro zastupitele je tam nějaká bageta a něco tady v bývalé učebně 5B. Takže když by vám bylo moc horko, ještě tam, kdybychom potřebovali přestávku, kdokoliv zastupitelů, samozřejmě navrhněte přestávku. Tak, zahajuji tímto jednání zastupitelstva města Mnichova Hradiště, konstatuji, že je přítomno tedy 20 zastupitelů a zastupitelstvo je usnášeně schopné, tři jsou omluveni. Je to pan inženýr Jirásek, paní magistra Šeflová a paní zastupitelka Vlasáková. Chtěl bych konstatovat, vážení přítomní, že ze zasedání zastupitelstva města Mnichova Hradiště je pořizován audiovizuální záznam, který bude s ohledem na ochranu osobních údajů za účelem informování veřejnosti o průběhu zasedání zveřejněn na internetu. Ověřovateli zápisu zasedání zastupitelstva města ze dne 15.4.2019 byli Martin Bígl a Věra Vlasáková. Prosím tedy pana Bígla přítomného, aby potvrdil správnou zápisu. Potvrzuji. Děkuji. A paní Vlasáková potvrdila taktéž, ověřila. Případně, kdyby někdo potřeboval náhled, je tedy u paní Galetkové. Jenom nevím, jestli tam není nějaká ozvěna, když tak případně, je to dobře slyšet, tak se slyším ozvěnu jenom tady. Dobrý. Pořízením zápisu z dnešního jednání zastupitelstva pověřuji Jitku Libichovou. A přistupme tedy k volbě a schválení návrhové komise, která má za úkol v případě reformulace usnesení tyto připravit. Navrhuji magistra Jana Hluchého a Danu Lamačovou, náhradníkem paní Otohalovou. Chtěl bych se zeptat, jestli oba kolegové souhlasí. Paní Lamačová taky, děkuji, oba souhlasí. Kdo je tedy pro? Proti? Zdržel se? Tak, požádám tedy návrhovou komisi. Bylo to? Dobrý. Takže bylo 18, proti nikdo a zdrželi se 2. Usnesení bylo přijato, děkuji. Vysvětlím také, že budeme mít jmenovité hlasování jako již tradičně nyní na zastupitelstvu a formou jeho zaznamenání tedy pověřuji paní Dražilovou a pana Podlipského, kteří jsou přítomní a děkuji za těmto dvou vedoucím za jejich spolupráci na zastupitelstvu. A jako ověřovatel zápisu z dnešního zasedání navrhuji pana Vladimíra Čermáka a pana Lukáše Umáčeného. Souhlasíte? Ano. Oba souhlasí, děkuji. Kdo je pro? Kdo je proti? A zdržel se? Takže přítomno 20, pro 18, proti nikdo, zdržel se 2. Dobře, děkuji, usnesení bylo přijato. Dalším bodem je program. Program byl řádně zveřejněn a zaslán. Mám tady dotaz na to, zda někdo požaduje doplňující návrh. Pokud tomu tak není, tak kdo je pro předložený program? Kdo je proti? Zdržel se? Takže přítomno 20, pro 20, proti nikdo, zdržel se nikdo.
Dobrá, děkuji. Tím pádem usnesení bylo přijato, program je schválen, zahájení je za námi. To byl bod číslo 1. V rámci zahájení ještě upozornění na to, že máme platný jednací řád. Každý ze zastupitelů má tento nastudovaný, byl zde schválen, tak bych jenom žádal o jeho dodržení v příspěvcích i komentářích. Z hlediska bodu 2, který je před námi, máme před sebou zprávu o činnosti rady. Zpráva o činnosti rady, jejíž usnesení jsou zveřejňovány na webu města za období 15.4. až 10.6. byly předloženy. Otevírám tedy diskusi, zda máte někdo k otázku činnosti rady města. Pan zastupitel Haas. Děkuji za slovo. Já bych se rád zeptal na to, z jakého důvodu už nejsou jména hlasování od 24. dubna 2019, protože mám za to, že i v minulém volebním období to bylo dobrou praxí, tak jestli jde o nějaké přechodnou záležitost, nebo jestli už budou trvale anonymní. A poté bych se chtěl zeptat na usnesení 258/2019 ze dne 13.5., kdy Rada města schválila novou redakční radu zpravodaje. A my jsme vlastně v povolebním období, když se sestavovaly jednotlivé orgány, tak jsme nominovali naše nominanty jak do orgánů jmenovaných radou, tak do orgánů jmenovaných zastupitelstvem. A od vás, pane starosto, i třeba od kolegy Jaroslava Trpkoše, který to jakým způsobem koordinoval, jsme byli ujišťováni, že jde o odbornost, o zájem, o to téma, o to, aby ty lidé nebyli do počtu, a proto jsme nominovali magistru Evu Štrojsovou, která přispívala do Kamelotu leta, hlavně v oblasti vzdělávání. Myslím, že má naprosto odpovídající odbornost k tomu, připravila nějaké příklady dobré praxe a podněty ke změnám zásad toho periodika. A tato nominace nebyla vyslyšena, byla jmenována jiná rada, tak bych se chtěl zeptat, jaká byla kritéria toho výběru, protože paní tajemnice mě odkázala na pana místostarostu a já bych prosil nějaké jako oficiální sdělení, jakým způsobem a podle jakých kritérií bylo vybíráno. Děkuji. Tak já můžu tady začít u toho hlasování. Několik radní, nebo měli jsme zde praxi z předminulého období, že zde bylo hlasování zveřejňováno dle co zda bylo usnesení, či nebylo. My jsme toto změnili, ač je rada ze zákona neveřejná. Po těch okolnostech, které se tu dějí poslední 4-5 měsíců, kdy jednotliví radní byli někdy dost silně osobně napadáni, tak dva z nich dali návrh, aby se držela ta zásada, že rada je neveřejná, ale usnesení byly samozřejmě dál zveřejňovány. Proběhlo hlasování v radě města a to skončilo tím, že dál zveřejňujeme jak usnesení, tak počty a nejsou zveřejňována jména. To je k tomu, nevím, jestli někdo z radních na to chce reagovat. A druhá věc byla ke Kamelotu, tak já bych možná prosil paní Sosnovcovou za radu města, nebo jestli pan Marek. Tak já jenom chci říct, že nominace do rady města není obsazením pracovního místa formou výběrového řízení. Pokud by tomu tak bylo, tak by určitě kvality té nominantky byly nespochybnitelné. Tady prostě jde o kolektivní rozhodnutí rady, probíhalo tam hlasování, to hlasování prostě dopadlo tak, jak dopadlo. Bylo, myslím, 4-3. A neznamená to vůbec teda jako zpochybnění nějakých těch odborných předpokladů, ale postoj rady jako kolektivního orgánu. A nebrání to rozhodně tomu, aby paní Štrojsová dále přispívala jako kdokoliv další ze zastupitelů do Kamelotu. Já k tomu jenom dodám, že tam proběhly dvě hlasování, jestli to dobře pamatuji, v navržení redakční rady to nebylo průchozí, proběhlo druhé jednání, opět skončilo. To bylo průchozí a to prošlo, jestli se nepletu, tak nominant, vy jste měli jednu nominantku současně, z dřívěška tam byla jiná nominantka a my pokračujeme s nominantkou, která byla z dřívějšího, která kandidovala za ČSSD.
jestli správně rozumím tomu vyjádření, tak žádná kritéria nejsou na základě nějaké osobní preference. Bylo rozhodnuto o nějakém složení redakční rady, to já plně respektuju, byť jsem byl předtím ujišťován, že jakémusi personálnímu výboru docházet nebude a že půjde o to, aby dotyčný měl v té oblasti co říci a měl čím přispět. Co se týče té poznámky ohledně jiné kandidátky, pan starosta poslední dva roky minulého volebního období útočil na to, že dotyčná se neúčastní těch jednání, nepřispívá, je pasivní a my jsme, byť jsem to považoval za účelovou kritiku, tak jsme těmto výtkám vyhověli a nominovali jsme někoho jiného. Teď je pro mě poněkud nepochopitelné, že ta samá osoba, která byla tolik kritizována v minulosti, je radou města bez jakékoliv nominace znova jmenována, ale... Já k tomu jenom dám, že tam byly osobní důvody, které nám byly sdělovány. Nyní bylo řečeno, že je tam více času na tuto práci a jinak starosta a místostarosta nově nejsou členy rady Kamelotu nebo redakční rady, protože jsme se snažili, aby to bylo co nejméně ovlivněno vedení města. Každý zastupitel, který bude chtít, může na redakční radu Kamelotu přijít. Je to v zásadách, bylo to schváleno, takže pokud budete mít zájem, zjistěte si u redaktora nebo paní GT tajemnice, kdy bude probíhat setkání a pro každého zastupitele je to otevřené. Tak jestli tolik na vysvětlení. Jsou ještě nějaké další otázky na radu města? Pokud tomu tak není, tak usnesení zastupitelstva města bere na vědomí zprávu o činnosti rady města za období od 15.4.2019 do 12.6.2019. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Přítomno 20, pro 20, proti nikdo, zdržel se nikdo. Děkuji. Dalším bodem je informace od výboru zastupitelstva města. Poprosil bych finanční výbor. Dobrý večer. Finanční výbor se od minulého zastupitelstva sešel jednou. Projednali jsme jako obvykle minulý týden rozpočtové určení, o kterém bude za chvilku hlasovat. Projednali jsme také účetní uzávěrku a závěrečný účet města. Všechny tyhle ty věci finanční výbor doporučil zastupitelům k odsouhlasení. Co se týče účetní uzávěrky a finančního a závěrečného účtu, tak my jsme vlastně na výboru ty věci projednávali postupně vlastně na jednotlivých zasedáních toho finančního výboru, že s těmi obsahy jsme seznámeni a jedná se opravdu o shrnutí zcelení těch účetních dokumentů. Jsou i ověřeny auditorkou, takže všechno v tohle je v pořádku. Rozpočtové určení se týká drobných změn, rozpočtová změna, nevím, proč říkám rozpočtové určení. Rozpočtové opatření, ta zkrátka je RO, takže se mi to plete, se týká drobných změn rozpočtu a v zásadě neměníme závěrečný výsledek. Děkuji. To je zpráva od finančního výboru. Zpráva z kontrolního výboru, předsedu tu nemáme. Tak, nebo z kontrolního výboru členové, no. To tam zúčastnil a to my jsme provedli kontrolu příspěvkových organizací, které obdržely peníze od města a všechno v pořádku. Dobrá, děkuji za zprávu. Nějaké otázky na členy výboru? Pokud nejsou, tak usnesení k tomuto bodu zní zastupitelstvo města bere na vědomí zprávy kontrolního výboru a finančního výboru. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Takže přítomno 20, pro 20, proti nikdo a zdržel se taky nikdo. Děkuji, přistupme k převodům nemovitostí. Požádal bych pana vedoucího Krále. Odpoledne. Převodům nemovitostí. Navrhujeme stáhnout bod číslo 1, neboť na upozornění pana zastupitele Hase jsme prověřili stav katastru a partner nám pozemek prodal jinému zájemci v průběhu projednávání v orgánech města, což se nám ještě nestalo, takže běžně to nekontrolujeme. Odteď budeme muset kontrolovat před jednáním zastupitelstva aktuální stav v katastru. Přistupme tady k podbodu číslo 2. Bod číslo 2.
Návrh na odkup pozemku pod komunikací, je to silnice mimo Ničín, tak pod ní průjezdná komunikace, máte to tam graficky znázorněno. Je to součástí celého balíku postupných převodů pozemků pod našimi komunikacemi a postupného vykupování do vlastnictví města, aby se to uvedlo do souladu se zákonem o pozemních komunikacích. Má k tomu někdo dotaz? Komise i rada doporučuje odkup pozemků za uvedenou cenu 100 korun za metr čtvereční. Máte někdo otázku k tomu? Pokud ne, tak usnesení zní. Zastupitelstvo města schvaluje odkup pozemků PČ 2490/45 o výměře 195 metrů čtvereční, ostatní plocha, ostatní komunikace v KU Mnichovo Hradiště od společnosti Partner AQ se sídlem Lucemburská Praha Žižkov za cenu 100 korun za metr čtvereční. Podpisem kupní smlouvy pověřuje starostu a místostarostu města. Dobře, děkuji. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Takže přítomno 20, pro 20, proti nikdo, zdržel se taky nikdo. Děkuji, usnesení bylo přijato, pod bod číslo 3. Jedná se o pozemek ve stejné lokalitě. Tentokrát se jedná o 5/6 podílů pozemků 2491/20 za stejných podmínek. Sice vlastník požaduje 300 korun, za metr čtvereční město nabízí 100 korun. V návrhu je tedy cena 100 korun. Má někdo dotaz? Takže uvidíme, pokud bude akceptováno. Máte k tomu dotaz? Jinak já bych možná řekl, že tady ty kousky, když to tak nazvu, tak to je práce několik let zpátky, kdy my jsme identifikovali několik pozemků, myslím, že to bylo číslo přes 200, které jsou nevyrovnané, nevypořádané a postupně oslovujeme vlastníky, aby nám je prodali, aby jsme si sjednotili katastr tak, aby komunikace nebyly na cizích pozemcích, takže proto je tam několik takových částí, abyste o tom věděli, jich tam vlastně teďka ještě několik dále. Tak, pokud není k tomu žádný další dotaz, tak usnesení zní. Zastupitelstvo města schvaluje odkup 5/6 podílu pozemku parcelní číslo 2491/20 o výměře 22 metrů čtverečních, ostatní plocha v KU Mnichovo Hradiště za cenu 100 korun za metr čtvereční. Podpisem kupní smlouvy pověřuje starostu a místostarostu města. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Takže přítomno 20, pro 20, proti nikdo, taky se nikdo nezdržel. Usnesení bylo přijato, dalším podbodem je? Další bod je prakticky totožná záležitost. Tentokrát se jedná o více pozemků a různé podíly, nebo podíl 13/504, takže je to postupný výkup od části vlastníků, kteří jsou ochotní nám pozemek odprodat. Tak, máte k tomu ještě? Není tomu tak, usnesení zní? Návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje odkup příslušného podílu pozemku parcelní číslo 2495. Zde došlo překlepu, je tam správně 2495/14 o výměře 97 metrů čtverečních, ostatní plocha parcelní číslo 2495/15 o výměře 13 metrů, ostatní plocha 2490/153 o výměře 317 metrů čtverečních, ostatní plocha parcelní číslo 2490/154 o výměře 15 metrů čtverečních, ostatní plocha v KU Mnichovo Hradiště za cenu 100 korun za metr čtverečních od spoluvlastníků předmětného podílu 13/504 podílu. Popisem kupní smlouvy pověřuje starostu a místostarostu města. Tak, kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Takže přítomno 20, pro 20, proti nikdo, nikdo se nezdržel. Děkuji, usnesení bylo přijato. Dalším podbodem je? Podbod číslo 5, opět stejná lokalita, stejná záležitost. Máte k tomu někdo? Ne?
Pouze upozorňuji, u usnesení 20, pozemek číslo 2490/155 správně, byl tam překlep. Takže návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje odkup pozemku parcelní číslo 2490/156 ob míměře 310 metrů čtverečních, ostatní plocha parcelní číslo 2490/155 o výměře 18 metrů čtverečních, ostatní plocha část pozemku parcelní číslo 2498/3 o výměře cca 13 metrů čtverečních, ostatní plocha v KU Mnichovo Hradiště za cenu 100 korun za metr čtverečních. Podpisem kupní smlouvy pověřuje starostu a místostarostu města. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Tak, přítomno 20, pro 20, proti nikdo a zdržel se hlasování nikdo. Usnesení bylo přijato, pod bod číslo 6. Je to další pozemek v té uvedené lokalitě. Je to už spíš do ulice Nákladní, ale jedná se o úplně stejný případ. Takže... Ten na tom je pěkně čitelné, vidíte, že to je vlastně část komunikace. Takže já si přečtu zrovna návrh usnesení. Pokud nikdo nemá jestli nic. Jestli nikdo nic nemá. Tak návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje odkup pozemku parcelní číslo 2502/15 u výměře 272 metrů čtverečních, ostatní plocha v KU Mnichovo Hradiště za cenu 100 korun za metr čtverečný. Podpisem kupní smlouvy pověřuje starostu a místostarostu města. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Tak, přítomno 20, pro 20, proti nikdo a nikdo se nezdržel hlasování. Usnesení bylo přijato, dalším bodem je? Bod číslo 7, konečně změna. Jedná se o místní část Cichrov a o změnu pozemků podle grafického znázornění. Žadatel tím chce si zlepšit tvar pozemků a naopak se dostane do veřejné části pozemků, infrastruktura, tedy sloup elektrického vedení a osvětlení. Tam je. Takže ten je teď na soukromém pozemku a po změně bude na veřejném části pozemku. Osadní výbor souhlasí, rada města i komise SMRM doporučuje směnu pozemku. Tak otevírám diskuzi. Pokud není, tak usnesení. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje směnu části pozemku parcelní číslo 34/1 o výměře cca 100 metrů čtverečních zahrada v KU Sichrov nad Jizerou za část pozemku parcelní číslo 138/37 o výměře cca 100 metrů čtverečních ostatní plocha ostatní komunikace v KU Sichrov nad Jizerou dle přibližného zákresu odboru IKH. Podpisem směnné smlouvy pověřuje starostu a místostarostu města. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Tak, přítomno 20, pro 20, proti nikdo a nikdo se nezdržel. Děkuji, usnesení bylo přijato. Dalším podbodem je? Bod číslo 8, opět místní část Cichrov. Minulém zastupitelstvu byl schválen od prodeje pozemku, u části pozemku, vlastně těsně navazující na tuto žádost a jde v podstatě o vyrovnání přeplocených částí pozemků. Prodejem těchto pozemků nám nevznikne problém na nepatřičném zúžení průchozích profilů, cest a komunikací a jde víceméně o vyrovnání nesrovnalostí skutečného stavu se stavem v katastru. Osadní výbor doporučuje, komise i rada města doporučuje odkup odprodej pozemku. Tak otevírám diskuzi. Není návrh usnesení zní? Zastupitelstvo města schvaluje prodej části pozemku parcelní číslo 284/1 o výměře 16 metrů čtverečních, ostatní plocha v KU Sichrov nad Jizerou dle stávajícího oplocení za cenu 200 korun za metr čtverečních a dále
schvaluje prodej případné zastavené části pozemku parcelní číslo 284/1 dle skutečného zaměření pozemku stavební parcely číslo 49, jehož součástí je stavba s číslem popisným 16 KU Sichrov nad Jizerou ve vlastnictví žadatelů, taktéž za cenu 200 Kč za metr čtvereční. Podpisem kupní smlouvy pověřuje starostu a místostarostu města. Kdo je pro? Kdo je proti? A zdržel se? Tak, přítomno 20, pro 20, proti nikdo, nikdo se nezdržel. Usnesení bylo přijato. Dalším podbodem? Podbod číslo 9. Žádost o odkup pozemků v katastrálním území Lhotice u Bosně, místní část Lhotice, dle grafického návrhu. Zde ovšem je problém v tom, že pozemek v minulosti získalo město od pozemkového úřadu a tím pádem případný prodej znamená, že musíme pozemkovému úřadu tu cenu zaplatit za pozemek tržní. Ovšem my nejsme schopni dovodit cenu pozemku, kterou by pozemkový úřad nechal ocenit, takže vlastně nemůžeme stanovit ani cenu od prodeje. Proto navrhujeme řešit žádost formou nájmu, což není smlouvu s pozemkovým úřadem zapovězeno. I tento postup doporučuje komise správy majetku. Tak, otevírám tomu diskuzi. Pokud není, to je taky usnesení. Zastupitelstvo města neschvaluje prodej části pozemku parcelní číslo 560/2 o výměře cca 115 metrů čtverečních ostatní plocha v KU Lhotice u Bosně. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Tak, přítomno 20, pro 20, proti nikdo, zdržel se hlasování nikdo. Usnesení bylo přijato a zatím to tady bude řešeno nájmem. Takže podbod číslo 10. Žádost o směnu pozemků s doplatkem do prodeje. Jde o pozemky po zaměření po vystavěném domu v ulici Sokolovská, na rohu z ulice Sokolovská a Turnovská, kde vznikl nový dům a vlastně původní pozemky měly mírné zalomení, nyní ten dům tvoří uliční čáru přímou, tak jak má být, a byly doměřeny části pozemku, které jsou zastavěny stavbou, a naopak části, které jsou v našem chodníku a jsou ve vlastnictví majitele. Celkově tam je bilance v tom smyslu, že víc pozemků bude přijímat žadatel, to znamená, že bude doplácet. Návrh je hodnoty za metr čtvereční je 1000 korun za jeden metr. Jedná se o drobné výměry plus minus 20 metrů. Tak já k tomu otevírám diskuzi. A pokud na ní, tak přistupme k usnesení. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje směny části pozemku parcelní číslo 2390/4 o výměře 17 metrů čtverečních, zastavěná plocha parcelní číslo 1153/2 o výměře 3 metry čtvereční, zastavěná plocha parcelní číslo 2391/19 o výměře 3 metry čtvereční, zastavěná plocha parcelní číslo 2391/20 o výměře 3 metry ostatní plocha v KU Mnichovo Hradiště ve vlastnictví města za pozemek parcelní číslo 1153/5 o výměře 3 metry čtvereční ostatní plocha v KU Mnichovo Hradiště s doplatkem ve výši 1000 korun za metr čtvereční. Podpisem směnné smlouvy pověřuje starostu a místostarostu města. Kdo je pro to usnesení? Kdo je proti? Zdržel se? Přítomno 20, pro 20, proti nikdo a zdržel se hlasování taky nikdo. Usnesení bylo přijato, dalším bodem je? Bod číslo 11, návrh na bezúplatný převod pozemků v KU Mnichovo Hradiště, MSK, zájmový spolek, nebo zapsaný spolek. Zde jde o převod
pozemků v areálu MSK dole. Možná, že pan místostarosta by k tomu mohl říct víc, protože já jsem u přípravy tohohle materiálu přímo nebyl. Je tady, tady ten bod je vlastně spojen s uplynulým zastupitelstvem, kdy se schválila dotace na investiční akci MSK na rekonstrukci trávníků, kde vlastně jednou z podmínek bylo, nebo z dohody bylo, že v případě požadavků města v budoucnosti na získání vlastně pozemků v té dolní lokalitě pod parkem nám MSK tady ty pozemky bezúplatně převede vlastně oproti té dotaci. Takže tady je smlouva o smlouvě budoucí, že až budeme požadovat tady ty pozemky v případě zcelení nějakého a vytvoření nějakého většího sportovního areálu dole, tak že nám to bezúplatně převedou. Tak, děkuju. Tak, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pokud není, tak usnesení. Nebo teda? Tak. Ještě je třeba doplnit, že vlastně, jak je tam ten nákres, tak nebudou ty pozemky přesně podle toho, protože ta rekonstrukce se týká trošku jiného tvaru, takže tam bude provedeno potom ještě finálně, když tak geodetické zaměření, na jehož základě vlastně ten převod v budoucnu může proběhnout. Tak, všechno? Pokud není další příspěvek do diskuze, tak požádám usnesení. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje bezúplatný převod pozemku parcelní číslo 337/1 o výměře 5487 m² ostatní plocha, parcelní číslo 337/17 o výměře 567 m² ostatní plocha, parcelní číslo 337/20 o výměře 448 m² ostatní plocha, parcelní číslo 337/21 o výměře 461 m² ostatní plocha, parcelní číslo 337/22 o výměře 1012 m² ostatní plocha, parcelní číslo 338/4 o výměře 1393 m² ostatní plocha, parcelní číslo 338/5 o výměře 1687 m² ostatní plocha v KU Mnichovo Hradiště do majetku města od Mnichovohradišťského sportovního klubu se sídlem Klášterská 882 Mnichovo Hradiště na základě uzavření smlouvy o smlouvě budoucí darovací. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? 20. Prosím. 20 přítomno, 19 pro, proti nikdo a zdržel se jeden. Děkuji a dalším, a jestli se nepletu, to posledním bodem. Poslední bod číslo 12. Trošku složitější věc, která se tu dlouho táhne. Návrh na uzavření plánovací smlouvy s investory lokality 12 rodinných domů v KU Sichrov nad Jizerou. K tomuto bodu je poměrně široký komentář, který asi spíš já možná předám slovo místostarostovi, který byl u těch posledních schůzek. Jedná se o pozemky vedle aleje na Káčov, kde v současné době je vydáno územní rozhodnutí pro stavbu a byla i stavba zahájena vlastně pro stavbu technické infrastruktury. Je tam, jsou tam teďka dva sloupy. Dlouho se jednalo vlastně s vlastníkem pozemků o smlouvách, o smlouvách budoucí na pozemky pod komunikacemi a na veřejnou infrastrukturu. V průběhu let vlastně proběhla domluva s developerem, který je naproti přes alej o připojení na kanalizaci a na vodovod. Nyní vlastně žádá pan Košek o přechod přes naše městské pozemky
a na základě tady těch věcných břemen, požadavků, jsme s ním jednali o smlouvách, o plánovací smlouvě. Tu máte vlastně v příloze. Pan Košek chtěl, aby smlouva nebyla dvoustranná mezi městem a jím, ale aby tam vystupovala i třetí strana jako developer, protože nechtěl přenášet na sebe riziko nebo rizika, že u staveb. S tím jsme mu vyšli vstříc, když nám oznámil jméno investora, který vlastně má ještě nesplněné nějaké závazky a sliby v předchozích etapách výstavby za zámkem. Rada se rozhodla, že by bylo dobré na něj zapůsobit a domluvit si s ním dodatky ke smlouvám o smlouvě budoucí nebo k plánovací smlouvě z těch předchozích etap, aby se domluvili finální data předání jak finálních komunikací, tak jeho závazku k realizaci rekonstrukce komunikace k hněvousickému statku. Tento investor vlastně nebyl ochoten respektovat a i přesto to bylo vlastně předloženo radě. Rada se nakonec usnesla v poměru 4-2-1 k tomu, abychom nepřenášeli tento požadavek na vlastníka pozemků a doporučila zastupitelstvu schválení plánovacích smluv bez těch požadovaných dodatků. Já k tomu možná k tomu dodám, že máme tady usnesení už z ne minulé, ale předminulé rady, která vlastně dala nějaké parametry k tomu, aby to mělo vzniknout. Já jsem byl kontaktován zástupcem pana Koška, který mi sdělil, že dotyční se nemohou připojit na infrastrukturu a že se nemohou dohodnout s developerem. Myslím, že v roce 2016, nepamatuju přesně, 2015, nevím, jak to je v podkladech, proběhla schůzka, kdy já jsem tedy vyšel vstříc dotyčnému a řekl jsem, že jediné, co můžu udělat, je, že svolám schůzku na radnici, ať se domluví nebo ať se nedomluví v tu chvíli. Mimochodem v územním plánu ještě byly další pozemky podél aleje směr na sever, ty jsou v novém územním plánu vypuštěny. To znamená, že urbanisticky by to byly jediných 12 parcel, které, nebo jediný pozemek, který by byl zastavěn s obou stran ta alej, zbytek vlastně v návrhu územního plánu není. Urbanisticky to je samozřejmě špatně, ale to už je z hlediska dalšího, je to velmi komplikovaná věc, protože zde je usnesení rady, to sice není tam žádná smlouva a současně nikdo po nás nemůže vymáhat věcná břemena. A v radě, jestli se nepletu, jenom tohleto, to bylo asi třikrát, několikrát byl ten dokument stažen, nebylo o něm rozhodnuto, nakonec je tady rozhodnutí rady 4-3, ale samozřejmě to je doporučení, je to na zastupitelstvu města, jak se rozhodne. Tak, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Já bych k tomu chtěl říct jenom jako krátce, že přijde mi takhle, asi všichni, včetně mě jste obdrželi e-mail od pana Koška, který jsem si teda přečet dneska, sice teda jako na poslední chvíli, ale prostě stihnul jsem to a je mi v podstatě jedno, jestli budou za zámkem stát nějaký další domy nebo ne, radši bych, aby tam nestály, protože tohle to mi v podstatě jedno, jo. Akorát mně přijde zvláštní podmiňovat současnou smlouvu, schválení současné smlouvy změnama smluv uzavřených, již dávno uzavřených a platných vlastně zpátky až do roku 2009 a postup Rady města mě tady přijde dost, řekl bych, nestandardní nebo dost nefér. Já to možná komentuju za radu města, tam proběhla diskuze, nebo jestli chcete někdo z radních.
Jedná se teda o ty asfaltové povrchy, které jsou nedokončené, je deklarováno, že budou dokončeny, není tam finální datum. Já řeknu za sebe, pak nechám teda pana Knoblocha, když jsme diskutovali v radě, jestliže tu máme dlouhodobě stížnosti od občanů, takzvané čtvrté etapě za zámkem, kteří říkají, nejsou hotové asfalty a není zde žádný, nebo bylo několik příslibů, nikdy nebyly dodrženy, tak to znamená, že je tady závazek, který není splněný, samozřejmě nebyl tam datum, ale jestliže máme uzavírat smlouvu s někým, kdo sem přinesl nějaké problémy, dopadají na město a ve finále občané říkají, město zařiďte nám nové asfalty, přitom to není ani majetek města, tak je samozřejmě legitimní žádat o to, aby byly splněny závazky a my musíme bojovat za občany, kteří bydlí za zámkem, stejně jako za každé jiné. To je můj názor, pan radní Knoblouch zvedl ruku. Já tady u toho souhlasím s Honzou, že to jsou věci, které jsou historické, kde vlastně jako by my jsme neměli nějakým způsobem perzekuovat člověka, který v tom je v uvozovkách nevinně. Na druhou stranu stejně tak vnímám ty problémy za zámkem, jelikož ty stížnosti jsou zvyšující se a já osobně mám problém v tom, že komunikace s developerem vůči v prvním okamžiku svým zákazníkům, kterým prodávám pozemky a v dnešní době, když s nima ty problémy řeším, tak se to hází na to, že to je problém města, že město nechce, že město tam nedělá to, co by mělo být, že on by už to dávno vyřešil, ale je tam komplikace z města. Čili to mě vadí z tohoto pohledu, protože několik občanů, jednak jsem si obešel, ale i k nám na město přichází stížnosti tohoto typu. My se snažíme odkazovat na to, že my jako město máme v zájmu to převzít co nejdříve, ale jsou tam nějaké podmínky, za jakých to můžeme převzít, ale shodneme se na tom, že pan Košek splnil to, co měl splnit od města, proto si myslím, že nakonec teda i v radě jsme se shodli, že se na to nějaké usnesení udělá, aniž bychom dopředu věděli, jak to dopadne, a teď je teda na zastupitelích, jak se k tomu každý sám postaví, takže v tomhle já s Honzou souhlasím. Tak, další komentářek. Pan zastupitel. Bych se spíš chtěl zeptat, jestli ten jako názorový rozdíl v té radě spočívá v podmínění té plánovací smlouvy schválením jiných dodatků, anebo jestli jde i o ten rozdíl ve znění té plánovací smlouvy, že jestli jako část rady si myslí, že ta plánovací smlouva by měla znít jinak, nebo zda by v té lokalitě se mělo přistupovat jinak, nebo zda ten dosavadní postup se má přehodnotit. Já nevím, jestli jde jenom o tu podmíněnost z hlediska nějakých dodatků na straně developera, které se netýkají přímo těchto 12 rodinných domů, a nebo jestli ten problém je jako širší. Já možná řeknu ty, já tady mám vypsané nějaké argumenty, které padaly v radě, jinak jsme měli právní konzultaci na to, jak je to s věcnými břemeny a víme, že není žádná, že pokud nebudou vydána, tak tomu město nemůže nikdo zde donutit, protože někteří se ptali, že prostě jako mají ze svého svědomí problém s tím, že něco vznikne po pravé straně aleje, protože je to nějaká historická alej, vznikla zástavba po jedné straně. Můžeme se o tom bavit, jestli je to v platném územním plánu a má to tak být, ale to jsme znovu i v té samé diskuzi potom u průmyslových zón a tak dále. Takže jedna z těch argumentů bylo, jestli vůbec pro některé radní, ale vím, že jsem se o tom zastupiteli, je pro ně jako problém, že by mělo něco vznikat po pravé straně aleje, když v návrhu územního plánu je všechno další dát pryč, že to urbanisticky nebo jiný smysl. To je jedna z věcí. Je to, konstatuju čistě tady názor, když tak mi to někdo potvrďte nebo vyvraťte. Toto tam zaznělo. Potom tam bylo o tom, jestli má, když už jsme se dostali k nějaké diskuzi ohledně formy, což vyjednával pan místostarosta, tak zde byla podmínka na dvoustranou plánovací smlouvu. Když přišla ta trojstranná, tak se tím objevil jakoby další otázky, protože prostě ten developer má některé závazky, které, nebo jsou přísliby, které nejsou vypořádané a u některých radních to nezbudilo více seriozity k tomu projektu, když tak řeknu. Tak to byly jakoby to další, proto byly navrženy ty dodatky, ty nebyly akceptovány. Já jsem to dobře pochopil, pan místostarosta je chtěl předložit, protože aby bylo vidět, že jsme je vyjednávali, protože hledáme nějaký způsob, jak pomoci té lokalitě za zámkem, aby byla dokončena z hlediska veřejných ploch. Takže to byly ty hlavní diskuze vlastně o tom, jestli to tam vůbec vzniknout má, jestli město má nějaké parky na tom zbránit nebo ne, jestli nemáme hlasovat pouze o plánovací smlouvě, která je dvoustranná, ať si to majitel pozemku vyřeší, jak chce, protože někteří radní měli třeba
problém s tím, že pokud tu máme developera, který má nějaké přísliby, tak já mám problém zvednout ruku pro to, když tam bude jakoby na tom, protože jsou zde nějaké nedořešené věci a žádali dvoustrannou smlouvu, protože pro nás je to prostě vstup dalšího subjektu. Takže to jsou asi ty, co já si pamatuju z rady, jestli někdo z radních chce to okomentovat nebo zastupitelů. To jsou asi ty hlavní věci. Samozřejmě padaly tam ty věci, proč ano, a to je tam už územní rozhodnutí na cesty, veřejné osvětlení, jestli se nepletu, a podpěrnou zeď. Nicméně ten developer vlastně nemá připojení na vodu a kanalizaci, což je ten hlavní věc, proč nemůže postoupit dál v tom celém projektu. Nejdřív se nemohl dohodnout s vlastníkem té půdy z té druhé strany aleje, nyní se teď dohodl a žádá po městu vlastně žádost o to, aby mohl připojit ty svoje sítě. O tom je ta hlavní plánovací smlouva. Tak nevím, jestli jsem na to odpověděl. Ale jenom konstatuji argumenty, které zaznívaly, které jsem si tady poznamenal z rady, nebo které se ke mně dostaly. Pan zastupitel Hluchý. Já nevím, jestli jste mě pochopili, ale teda zdá se mi, že jste mě nepochopili, co jsem říkal. Já za zámkem bydlím, samozřejmě mám zájem taky, aby tam byly dodělány nějaké asfalty a nějaké další věci, to, ale není to, co jsem říkal. Jo. Já jsem říkal o to, že podmíněte tuhle plánovací smlouvu se změnama plánovacích smluv, teda plánovacích smluv platných, které jsou platné prostě už roky, a to mně přijde prostě zvláštní, jako kdyby se neměřilo stejným metrem. To je to, co jsem chtěl říct, samozřejmě, že tam, aby tam byl nový asfalt, protože tam bydlím, tak na tom zájem samozřejmě mám, i když bych to klidně bez nějakého asfaltu vydržel a tak dále, jo, ale... Já to teda jenom okomentuji. My předkládáme návrh plánovací smlouvy bez těch dodatků, což bylo doporučení rady, a v radě jsme vlastně nechtěli dát žádný nový jakoby závazek pro toho developera, ale je to smluvní strana, jedna z nich, ale pouze dát konečné termíny dokončení těch jeho závazků, na kterých jsme byli ochotni jednat. Jo? Nemusel to být rok, mohlo to být víc let, jakoby dokončení, to samé u ty rekonstrukce cesty. Jo? Nebyl ochoten o tomto jednat, vzali jsme to na vědomí a předložili ten návrh, ty plánovací smlouvy bez těch dodatků. Tak, jestli má někdo tam, pan zastupitel Břicháček? Taky chtěl Honzovi říct, že o tom dvojím metru tady je jasně napsaný, že to nepožadujem. Tak nevím, o jakém dvojím metru se mluví, ale kdybyste nám poradili, tady totiž nejde o změnu, ale o doplnění té smlouvy. Tam prostě v té staré smlouvě 10 let starý chybí datum, dokdy to má ten developer dodělat. Tak jestli byste na něj nedokázali nějak zapůsobit a vymyslet, přijít s nějakým návrhem, jak dospět nakonec k dohodě, aby se tam ty asfalty dodělaly, protože on je pravděpodobně nedodělá nikdy, když tam nemá ten datum. Jestli byste uměli, znáte se dobře, tak s ním o tom promluvit, nic víc. Paní zastupitelka Řezáčová. Jo, můžu. Já bych tomu taky dodala, protože v té lokalitě bydlím, že souhlasím Honzou v tom, že určitě nelze pana Koška blokovat tím, že my máme problém s panem developerem, ale jak říkáš, že ti nevadí, že tam ty asfalty nejsou, nebo že ti to je jedno, byla bych ráda ještě, abyste si uvědomili, že to, že tam nejsou a ta stavba není předaná, není zkolaudovaná, tak to znamená, že celá ta čtvrť už 10 let jezdí po komunikacích, které vlastně nejsou komunikacemi. Pokud tam někdo přejede dítě, pokud tam někdo někoho srazí, pokud se tam cokoliv stane, tak to není komunikace a v tu chvíli přejede dítě, to je samozřejmě tragédie, kterou nebudu zmiňovat, ale jenom kdyby tam došlo k nabourání auta, banalitě, neplatí povinné ručení a všichni jsme vlastně trochu
rukojmí toho stavu, že ta komunikace není dokončená. Nemluvím o tom, že pokud tady náhodou napadne sníh, bývá velmi sporadicky udržovaná a je třeba i problém s průjezdností. Takže souhlasím, že bychom pana Koška neměli blokovat touto záležitostí. Je to bohužel záležitost nešťastně neošetřená včas. I my jako kupci těch smluv nebo těch pozemků bohužel nemáme ten termín ve smlouvě. My tam máme termín, který říká, dokdy my jsme povinni splnit nějaké náležitosti, aby byly povrchy hotové. Bohužel tam není termín pro protistranu, to je bohužel špatně. Ale jenom tím chci říct, že to není pouze o komfortu toho, že tam koukají kanály a roste metrový plevel, ale je to i o té nešťastné situaci, že v případě třeba nehody nám neplatí povinné ručení. Takže z toho důvodu bych také ocenila, kdybychom dokázali nějakým způsobem developera dotlačit k tomu, že to dokončí nebo alespoň přislíbí závazný termín, byť uznávám, že tato situace proto není ideální. Děkuji. Já jenom chtěl bych říct, tohle je nová situace. Jo? Já nevím, kdy pane místo starosto, tam přišla třetí strana. Takže před dvěmi měsícemi i předtím vlastně byl problém s tím pozemkem z hlediska té urbanistiky. Takže na tom se to rozbíjelo, kolikrát to vlastně neprošlo v radě. A myslím, že to řešila minulá rada. Jo, řešila to předminulá rada, minulá i ta současná. Ještě někdo, jestli máte k tomu bodu, jinak pojďme hlasovat. Tak, přistupme tedy k hlasování, ať víme, jestli to projde nebo neprojde. Pokud by hlasování prošlo, bude tedy smlouva podepsaná, pokud by neprošlo, předpokládám, že se budou hledat další, nebo že pan investor bude hledat další a majitel další varianty, ať už dvoustranné smlouvy nebo jiné. Tak poprosil bych pana vedoucího. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje uzavření plánovací smlouvy dle návrhu na stavební akci lokalita 12 RD v KU Sychrov nad Jizerou s majiteli pozemků a developerem veřejné technické a dopravní infrastruktury. Podpisem plánovací smlouvy, včetně jejich příloh ve formě smluv o smlouvách budoucích darovacích a smluv o smlouvách budoucích o zřízení služebnosti, pověřuje starostu a místostarostu města. Takže, kde pro? Kde je proti? Kde je pro? Mohu bych poprosit, abyste měli ruce víc nahoře, ty, kde jsou pro, ale to je... Máte? Kdo je proti? Zdržel se? Tak. Navrhová komise? Ještě jednou, kdo se zdržel? Zdržel se? Takže přítomno 20, pro 12, proti 2 a zdrželi se 6. Tak usnesení bylo přijato. Pojďme tedy k dalším bodu. Dalším bodem je změna rozpočtu. Prosím paní vedoucí Kolomazníkovou. Dobrý den. Takže jako obvykle přicházím s požadavkem na projednání změny rozpočtu, tentokrát už třetího rozpočtového opatření. Změna spočívá, nebo změny teda spočívají jednak požadované změny v příjmech a potom i ve výdajích a pak i v hospodářské činnosti. V příjmech se nejedná o nějaké zásadní velké změny, jsou zde zahrnuty akorát příjmy z dotací a potom z finančního vypořádání s příspěvkovými organizacemi, vlastně kdy a zřejmě i vlivem systému, nového nastavení systému vlastně toho topení došlo k velkým úsporám na topení a na energiích, takže vrací vlastně na příspěvcích na energiích přes 1 000 000 korun příspěvkové organizace. Celkově vlastně dochází potom k navýšení příjmu o 1 500 000, co se týká výdajů. Běžné výdaje
jsou požadovány, nebo takhle, v běžných výdajích je požadováno navýšení zhruba o 1 000 000 korun, s tím, že největší požadavek vlastně je zařadit výdaje na volby, je tam teda tahle ta částka je částečně krytá z dotace 634 tisíc, volby na zhruba v tomto rozsahu stojí asi 400 tisíc, takže to je největší požadavek. Druhý nejvyšší požadavek v běžných výdajích je 250 tisíc na navýšení na úřadu na právní služby, protože v důsledku vlastně potřeb zajistit konzultace a posudky od speciálních právních kanceláří nám vlastně tyhle ty finanční prostředky na tyto účely dost, jak si se spotřebovávají. Další větší požadavek v běžných výdajích je na celkovou opravu veřejného osvětlení u stezky Nezvalova, ulice Nezvalova Kofola, to je 200 tisíc, přitom 100 tisíc je dar od Kofoly projednaný, v příjmech ho zatím nemám, zatím jsem neviděla, nebo spíš jako neobdržela vlastně smlouvu za účtování. Co se týká investičních výdajů, úspory, nebo ne úspory, ale podle aktualizovaných předpokladů letos prováděných prací snižujeme plánované výdaje na silnice revitalizace náměstí o 1 400 000 a 300 tisíc na akci v pozemní komunikace, to je ten průtah výdaje Nejedlého. Nejedná se vyloženě o úspory, ale spíš o přesun do příštího roku. Celkově vlastně v investicích to je 0 k 0 požadavek na navýšení 1 000 000 korun na silnice, živičné povrchy v celé ploše, bezpečnost dopravy a 600 tisíc na péče o vzhled obcí a veřejnou zeleň, sanace skalních stěn. Potom, co vlastně jsem zpracovala tyto požadavky do nějakého podkladu, který dostáváte, tak se na nás obrátila ředitelka základní školy paní Rysková s tím, že vlastně na projekt, který zpracovává... Ne, já se omlouvám. Ne, to tam nikdy nebyla, to se omlouvám. To nevím ani, jak mě to napadlo. Omluvte se spíš manželovi. Omlouvám se. To mě opravdu jako nevím, jak vlastně mě to... Paní Heizlerová pochopitelně... s tím, že projekt, který zpracovává od roku 2016, a teďka, kdy dochází k realizaci toho projektu na modernizaci IT učeben v Sokolovské ulici, tak de facto při výběru dodavatele už nedosáhla ceny, která byla zpracovaná, nebo prostě rozpočet nákladů byl zpracovaný v roce 2016 a teďka vlastně ta stavební část, která je potřeba zajišťovat, tak je zhruba o 600 tisíc dražší, než teda ten projekt předpokládal. Takže se na nás obrátila s požadavkem na navýšení investičního příspěvku z těch původních 500 tisíc korun na o dalších 600 tisíc. Takže to spíše ještě jako k projednání potom a doplnění, pokud byste s tím tedy souhlasili. Myslím, že nějaké podklady vlastně jsme posílali zastupitelům i vyjádření paní ředitelky Heizlerové jste dostali. Já jsem vám tam vlastně taky dala nějaký předpoklad vlastně toho financování té akce, tak jak je to nastaveno, něco si budou platit ze svých rezervních fondů, de facto nějaký malý doplatek i ze svého investičního fondu, takže to dávám k projednání, zda by jsme to tam mohli doplnit na výšení investičního příspěvku z 502 000 na 1 100 000. Celkově tak, jak ta rozpočtová změna je zpracovaná v tom původním znění, tak znamenalo úsporu 571 tisíc, nebo ne úsporu, ale navýšení, vlastně tam byl přebytek 571 tisíc korun, pokud tam zařadíme těch 600 tisíc korun, tak tam je nějaký schodek asi 30 tisíc korun. Jinak touto rozpočtovou změnou de facto, pokud by byla přijata tak, jak je navržená i s tím zvýšením toho investičního příspěvku, tak bychom měli k 31.12.2019 7 000 000 zhruba 180 nebo 100 tisíc na účtech.
města, takže nějaká rezerva pořád nám tam zbývá. Tak, děkuji je za... tam ještě teda hospodářská činnost, ale tam jsou nějaké drobné změny a hlavně tam je zařazení vlastně do nebytových prostor, objekt, nebytový prostor u Hroznu, hotel, který jsme koupili. Nese nám nějaké výnosy, ale požadujeme i nějaké náklady na opravu a údržbu. Tak děkuji za představení. Já bych poprosil možná paní Heislerovou, protože tam mě kontaktovala, já se vám všem zastupitelům Heislerovou. Ještě se vám omlouvám, paní ředitelko, to opravdu bylo úplně nějaký. Mě v den, kdy odešly materiály, kontaktovala paní ředitelka a druhý den tady potom paní vedoucí Kolomazníková a požádala jsem o zpracování těch věcí, ke kterým jsme se teda dostali se všemi podklady někdy, se nepletu v úterý. Odeslal jsem vám všem, abyste viděli vlastně, o jakou situaci jde, tak poprosil o komentář paní ředitelku. Já bych jenom chtěla říct, že my jsme předpokládali tam nějaké navýšení, ale než proběhly všechny ty výběrové řízení, tak jsme nedokázali říct nějakou konečnou částku. Nedošlo k navýšení jenom u stavby, ale i u nábytku, protože komplexně to jsou, jak už jsem říkala několikrát, 4 učebny, jazykové, učebna fyziky, potom je tam vybudování bezbariérového WC, kompletní rekonstrukce chlapeckých toalet a bezbariérovost školy. Takže když to v globálu bych to shrnula, tak 5,5 milionu pořád dostaneme od Evropské unie, kde byla původně 10% spoluúčast, ale teďka je tam navýšení o těch dalších 600 tisíc, tak pořád se dostáváme, že 80% je financování z cizích zdrojů, což si myslím, že za 2 roky té práce pořád nějakým způsobem tady dětem se snažíme přiblížit výuku 21. století. Umožnit. Takže já bych všechny ty materiály vlastně byly zaslány zastupitelům, a já doufám, že tohle to bude podpořeno. Tak, otevírám diskuzi k tomuto bodu. To je rozpočtová změna. Máte někdo? Tak rozumím tedy, že návrhem usnesení by byla rozpočtová změna, která by zněla zastupitelstvo města schvaluje změnu rozpočtu 3 rozpočtové opatření 2019 dle přiložených materiálu s těmito úpravami. Navýšení investičních výdajů v paragrafu 31.13, investiční příspěvek pro základní školu Sokolovská se zvyšuje z 502 tisíc na 1 100 000. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Přítomno 20, pro 19, proti nikdo, zdržel se 1. Tak, děkuji, usnesení bylo přijato, přistupujeme k bodu číslo 6, tím je závěrečný účet města. Materiály vám byly předloženy, jsou doporučeny radou města, jedná se vlastně o, to už dám slovo paní Kolomazníkové, o velmi krátké představení. Dobře, jedná se vlastně o shrnutí plnění rozpočtu města za minulý rok, ukládá zpracování závěrečného účtu ukládá zákon 250, ukládá i povinné náležitosti, které závěrečný účet musí mít, i s tím, že vlastně se povinně vyvěšuje na úřední desku města elektronickou i papírovou minimálně 15 dnů před projednáváním, s tím, že se můžou se závěrečným účtem seznámit občané a pochopitelně zastupitelé také, a mohou vlastně se i předem přijít zeptat na nějaké náležitosti toho závěrečného účtu. Tyto povinné náležitosti byly splněny. Povinnou součástí i zpráva auditora, která vlastně neshledala nedostatky obsahem. To je vlastně všechno to, co se teda dostali, co visí na úřední desce, když to teda mám shrnout jenom krátce. A de facto projednání závěrečného účtu se uzavírá vyjádření buď to souhlasu s celoročním hospodařením bez výhrad, anebo s výhradami, pokud teda tam jsou nějaké nedostatky, tak by se mělo uzavřít s tím, že by byla přijata opatření k nápravě, protože tam žádné nedostatky shledány nebyly. Doporučuje se zastupitelstvu přijmout usnesení bez výhrad. Uh,
Ještě něco, pane starosto, stačí to takhle, nebo to je otázka na zastupitele, jestli k tomu mají nějakou doplňující otázku? Nebo mám ještě nějaké doplňující otázky? Pokud není, tak usnesení zní. Usnesení zní. Zastupitelstvo města projednalo návrh závěrečného účtu města Mnichova Radiště za rok 2018, včetně zprávy o výsledku přezkoumání hospodaření za rok 2018 a schvaluje celoroční hospodaření města za rok 2018 bez výhrad. Kdo je pro? Kdo je proti? Proti? Zdržel se? Přítomno 20, pro 20, proti nikdo, zdržel se nikdo. Děkuji, usnesení bylo přijato. Bod číslo 7, tím je účetní závěrka města pro rok 2018. Když navážu na ten předchozí bod, tak vlastně rozpočet města je pohled na hospodaření z hlediska toku peněžní hotovosti, co se týká závěrky jako takové, tak tam pracujeme jako podnikatelé s náklady a s výnosy a s výsledovkou. Víceméně je to trochu jiný pohled na stejné hospodaření, ale jinak, a jsou tam trošku i jiné výstupy. Pokud bychom to chtěli porovnávat, jsou tam určitě rozdíly, ale potom, když by se šlo do důsledku, tak by se dali dohledat a vysvětlit, protože v hospodaření rozpočtu je cash flow, vlastně náklady a výnosy a výsledovka jsou předpisy, a to znamená i nepeněžní operace, takže tam jsou i odpisy a pohledávky, závazky a tyhle ty věci. Zastupitelstvo povinně musí schválit účetní závěrku obce. Zase opět vyhláška o schvalování účetních závěrek říká, že pro schválení účetní závěrky se rozumí, že musí, že tam je ta schvalovaná účetní závěrka, to jsou ty výkazy, zpráva auditora, to se opakuje i u toho závěrečného účtu. Zpráva auditora nahrazující interní audit, máme tam vlastně dvě zprávy nahrazující interní audit, každý z trošku jiného pohledu, inventarizační zpráva a potom účetní záznamy doplňující informace vyžádané schvalujícím orgánem. Někdo z vás, ani teda tentokrát teda ani ne od občanů, ale tam se to vlastně nepředpokládá, ale ze zastupitelů se teda na mě neobrátil s požadavkem na nějaké doplňující informace. Všechny ty přílohy nebo ty povinné součásti byly přílohou tohoto materiálu. A účetní závěrka se vlastně schvaluje jako celek a nelze ji podmínit jenom schválením nějaké části. Co se týká těch hlavních dvou výkazů rozvahy a výsledovky, tak podle výkazu zisku a ztráty jsme dosáhli zisku v hlavní činnosti 36 836 tisíc a zisku v hospodářské činnosti 802 tisíc a vlastně podle těch účetních pravidel se vše vlastně účtuje na účet výsledek hospodaření minulých účetních období. Co se týká rozvahy, tak výše aktiv neto a pasiv je 1 177 000 000 korun. Takže už máme opravdu toho majetku hodně. Dobrá, takže děkuji za úvod. Máte někdo k tomu otázku? Dobře, pokud není, tak usnesení bodu číslo 7 účetní závěrka města zní za rok 2018. Zastupitelstvo města schvaluje účetní závěrku města Mnichovo Hradiště za rok 2018, včetně hospodářského výsledku běžného účetního období, zisk hlavní činnosti 36 836 000, zisk v hospodářské činnosti 802 814, s tím, že hospodářský výsledek bude převeden na účet 432 výsledek hospodaření minulých účetních období. Kde pro? Kdo je proti? Zdržel se? Přítomno 20, pro 20, proti nikdo, zdržel se nikdo. Děkuji, to byl bod číslo 7, bod číslo 8, poprosím pana místostarostu. Tak dalším bodem je schválení žádosti o dotaci od spolku Zvonky. V průběhu května proběhlo jednání dotační komise, na kterých bylo doručeno několik žádostí, mimo jiné i jedna, která byla ve výši 50 tisíc korun. A v celku, vlastně, jelikož Zvonky žádají v celkové částce více jak 50 tisíc korun, tak musí toto být schváleno zastupitelstvem města. Tento spolek žádá na
zájezd do partnerského města do Erzhausenu, kde s nimi je velice dobrá spolupráce. V Erzhausenu mají zvonky rádi a komise se vlastně usnesla, že toto doporučuje. V radě města taky proběhlo doporučení poskytnout dotaci spolku zvonky a nyní to máme tady jedno na zastupitelstvu. Pokud někdo chce něco k tomu se zeptat, zahajuji rozpravu. Není tomu tak, přejdeme tedy k hlasování. Zastupitelstvo města schvaluje poskytnutí dotace spolku zvonky, zapsaný spolek, na jednorázový veřejný projekt ve výši 50 000 korun z rozpočtu města na rok 2019, dle návrhu dotační komise se dne 14.5.2019. Zastupitelstvo města zároveň schvaluje veřejnoprávní smlouvu o poskytnutí dotace z rozpočtu města na rok 2019 spolku zvonky, zapsaný spolek dle přílohy 4. Kdo je pro? Zdržel se? Ta proti? Zdržel se? Přítomno 20, pro 20, proti nikdo, zdržel se nikdo. Usnesení bylo přijato, děkuji. Děkuji. Dalším bodem je bod číslo 9, obecně zavazná vyhláška číslo 1/2019 o zákazu konzumace alkoholických nápojů na veřejném prostranství ve vyhrazených místech. Předkladatelem je rada města. Tento materiál byl už několikrát diskutován na pracovních jednání zastupitelstva a nepamatuju si, jestli bylo i na veřejném. Nicméně předám asi slovo panu radnímu Knoblochovi, který připravoval materiál s paní tajemnicí především. A chtěl bych na úvod říci, že tam jsou vlastně dvě varianty vyhlášky a jedná se jinak o vyhlášku, která platí v několika dalších městech, například Bakovu na Dizeru. Tak prosím, pan radní. Tak veřejnoprávní vyhláška tady u nás v zastupitelstvu vlastně bylo i v minulém období, kde se nepovedlo na ní najít schodu nebo se domluvilo to nějakém finálovém znění. Teďko pro letošní volební období znovu z Komise dopravy a bezpečnosti vznikla požadavek na tuto vyhlášku. Chci upozornit, že to není vyhláška tak, jak prezentováno některými na zákaz konzumace alkoholu na veřejnosti, ale je to zákaz konzumace alkoholu na veřejném prostranství na určených místech ve městě. V podkladech máte dvě varianty mapy, jedna je větší, jedna je menší. Přistupovali jsme k tomu s tím, že přes městskou policii, přes komisi sociální jsme si nechali zaslat do rady města podklady a eventuální připomínky lokalit, které tyto komise a tyto odbory vidí jako problematické. Ty jsme zanesli do mapy a z toho jsme udělali dvě verze. Jedná se o to, že v těchto lokalitách, které jsou označeny, by měl být zákaz konzumace alkoholu na veřejném prostranství, tak, jak je tam určeno. Jedná se o to, že na žádosti občanů i na žádosti ostatních, kteří toto takto vidí, je problematická hlavně místa okolo večerek, místa okolo prodejen potravin, Dukla, na náměstí Kop a Družba. Máme tam zaneseny některé parky, jako park v Kaštance, nový terminál s parkem u kina, o prostranství okolo kina, kde teda se pohybuje spousta dětí a lidí veřejně. Máme tam prostor v parku ve Šlikově ulici, okolí haly Bios, ulici 1. máje z důvodu večerky naproti restauraci u Antošů a prostor za zámeckou zdí v okolí Cajku. Aby nedošlo k nějakým zbytečným nepřesnostem, pozvali jsme si s paní tajemnicí na jednání na radnici všechny restauratéry a provozovatele hospodských a hostinských činností. Musím říct, že všichni oslovení, kteří byli, doufám, že jsme na nikoho nezapomněli, nejsme si vědomi, tak dorazili.
Všem byla vysvětlena podstata té vyhlášky, že vůbec v žádném případě nejde o to omezovat někomu osobní svobodu nebo někomu zakazovat něco, co má ve svých pravomocích nebo ve svých možnostech, ale jde nám o to, aby jsme jednotlivé lokality, kde cítíme, že ten problém je a chceme je, tak říkajíc, vyčistit od toho, aby nám tam posedávali lidi a popíjeli alkohol přes den a trávili tam svůj volný čas, tak jsme tam zahrnuli tato místa. Všichni restauratéři, kteří přišli, tak byli obeznámeni s tím, že pakliže ta vyhláška se dotkne jejich prostoru, mají možnost na u paní Kandráčové na odboru správy majetku požádat o takzvanou předzahrádku v rámci jejich žádosti. Samozřejmě bude se k tomu přistupovat individuálně, protože ne každý ten prostor před svým podnikem má stejně veliký. Stejně tak byli všichni upozorněni na to, že v minulosti ne každý dodržoval vyhlášku o veřejném záboru, to znamená, že tady byly restaurace, které měly před zahrádky a neměli o ně veřejně požádány. Myslím si, že celá ta schůzka proběhla v pohodovém duchu. Rozešli jsme se tak, že to všichni chápou a víceméně nikdo s tím zásadní problém neměl. Co se týče občanů, nemění se nic, jsou to tyto lokality, které tam jsou vyznačeny, a jenom pro upřesnění, co jsem zaslechl v šumu éteru města, nejsou tam veřejná sportoviště, nejsou tam dětská hřiště, není tam sportoviště za školou, jelikož tyto prostory jsou oplocené a všechny prostory, které mají svůj vnitřní řád, podle kterého se v dané oblasti účastníci mají držet, tak pod tuto vyhlášku se to nevztahuje, to znamená hřbitov, a tak dále. Jo, takže veřejné prostory, které jsou ohraničeny, které mají svůj provozní řád, se nevztahují do veřejné vyhlášky města, protože na ně platí samostatná pravidla. Samozřejmě v případě toho, že ta vyhláška projde, tak bude úkolem odboru a paní tajemnice, aby zkontrolovali veškeré řády na těchto prostranstvích, a v případě toho, že na některých není toto zakázáno, tak aby tam bylo doplněno tak, aby došlo k napravení, aby jsme neřešili věci v tom, že na dětském hřišti bude někdo sedět s lahváčem, protože to není zaneseno v tom vnitřním řádu. Takže to je asi tak za mě. Za radu bylo doporučení přijmout tu verzi menší, jelikož bychom chtěli bychom letošním roce udělat v našem městě tak nějaký pilotní projekt, aby dohodnotit si to, jakým způsobem se to potkalo s odezvou, ať už kladnou nebo zápornou, a myslím si, že doplňovat lokality další, které se samozřejmě můžou objevit nebo postupem času se vykrystalizují, se nechá doplnit, a proto jsme se shodli na tom, že bychom chtěli zastupitelstvu doporučit variantu s tím menším počtem zákazů na veřejném prostranství těch lokalit. Tak, poděkoval za úvod, tak do 7 minut, podle jednacího řádu. Tak kdo z dalších zastupitelů, paní Heizlerová, a otevírám rozpravu k tomuto bodu. Já bych jenom ve stručnosti za školství, zpětná vazba od dětí, neberu v potaz třeba po obědě na náměstí, těm dětem to vadí a bojí se. To je jenom, co jsme zaznamenali, protože někdy, když jdou třeba i odpoledne z kroužku, tak u těch večerek na ně pokřikují. Takže to já dávám jenom za sebe zpětnou vazbu, co jsme se dozvěděli třeba od dětí. Z hlediska bezpečnosti. Dobrá, děkuju. Další zastupitele, kdo se chce přihlásit do diskuze? Pan Bína, pan Hluchý, pan Haas. Městské policie, tak bych chtěl slyšet jeho názor. Určitým způsobem jinak samozřejmě s tím souhlasím, a jelikož to bude porušování vyhlášky, takže jestli se to bude vybírat blokově městská policie, nebo to bude hlášeno jako přestupek, abychom se k těm penězům dostali, protože tam se schází lidi, z kterých peníze nedostaneme. Tak, děkuji za komentář, pan, máme tady náčelníka. Je tam, sedí tam. Tak jestli poprosil bych Petra Kožena, aby mohl k mikrofonu a komentoval za sebe. Dobrý den,
Tak, jak tady bylo řečeno, tady ta vyhláška byla, k ní bylo přistoupeno z nějakého důvodu. K tady té vyhlášce samozřejmě přistoupilo i několik desítek měst v naší republice a určitě na to má vliv třeba určitě potom letní období, kdy se nám zvyšují lokality, kde se popíjí alkohol na veřejných prostranství, jak tady třeba řekla paní ředitelka základní školy, tak určitě to nebudí to dobrý dojem třeba u těch dětí, jo, protože ty občany, kteří jsou potom podnapilí, tak se chovají nepřístojně a tak dále, plivají a ten alkohol samozřejmě jich nají znát. Těch lokalit je tady několik ve městě, můžu jmenovat takový tři zásadní, například před Duklou, kde se nám schází taková partička, potom tady před Čipkou, například třeba potom večerka v Pořídské ulici, ale samozřejmě v těch lokalit může být tím letním obdobím víc. Teďka tady na pana zastupitele Bínu, jak to bude vymáháno, samozřejmě ve vyhlášce je stanoveno a městská policie k tomu má možnost v rámci zákona 251/2016 o přestupcích tady ty pokuty vymáhat, tak buď je může vymáhat na místě, nebo je může dál dávat ke správnímu řízení. Samozřejmě říkám na rovinu, že pokud se bude jednat o občana, který je bez domova, nemá práci a tak dále, tak to vymáhání je naprosto, nebo ne naprosto, ale je tam špatný. Jo. Dá se říct, že takový člověk, ta pokuta je nevymahatelná, ale musíme se podívat, kolik těch lidí tady je procentuálně. Nejsme jako v Mladý Boleslavi, že by se nám tady potloukalo desítky bezdomovců. Spíš bych řekl, že ty lidi, kteří nám tady popíjí alkohol, jsou buď nějaký rádoby za mě, teda rádoby dělníci, ať už to jsou ty před Duklou, anebo to jsou občané například Slovenska, Polska. My jsme teď byli v ubytovně s panem radním tady v Liazu, kde jsou ubytovaní Ukrajinci, Bělorusové a ty sem například do města skoro vůbec nepřijdou, spíš se drží tam a mají takovou uzavřenou komunitu. Tak, takže já bych jenom takže tomu... děkuju za odpověď, příště stačí přímo konkrétní otázku. Ještě pan radní, paní sestra dostala k numlu. Mareš. Možná taky někdy do budoucna. Jenom bych chtěl říct, že možno vlastně tady ty osoby napomínat jiným způsobem, než pouze pokutou, je možný dle zkušeností z ostatních okolních měst nebo dalších měst jim třeba ten alkohol zabavit, což pro ně bude daleko větší neštěstí, než případná nevymahatelná pokuta, nebo je vykázat z prostoru a teda. Tak, pan Hluchý a pan Haas. Já jsem spíš takovou, jenom jako úvahu krátkou, jestli to není tohleto spíš krok zpátky, to, že mám prostě pocit, že se obecně nejenom v Hradišti, ale nebo obecně v Čechách, že se zakazuje něco, pořád se zakazuje, včetně prostě něco se nařizuje a mně přijde, že tohle ten krok zakázat to jakoby celoplošně, ne teda celoplošně, ale podle té mapy, není prostě krokem progresivní společnosti, neukazuje to, není to prostě svobodomyslný dostatečně. Samozřejmě chápu ty problémy tady na náměstí, samozřejmě, kde jezdím okolo před Duklu, pravděpodobně před družbou možná taky, ale nezaznělo tam, nebo respektive zaznělo, že například dole před restaurací u Antošů, že je vlastně problém jakoby díky té večerce, ale na té mapě, když jsem se na ní podíval podrobně, tak je tam i ta restaurace u Antošů vlastně. Takže ještě by mě spíš zajímalo, jak se to konkrétně bude řešit třeba u těch Antošů, třeba na tom chodníku. Jo, já bych tady jenom ještě reagoval, když říkáte tuhle restauraci, pokud byste se pojeli na tu mapu, tak tam je mnohem víc restaurací, které tam mají zahrádku, před zahrádku, ale teď nevím, kdo chtěl reagovat dřív. Jestli... Co se týče restaurace u Antošů, už vím, že vlastně pan majitel si zažádal o zábor prostranství pro
před zahrádku, vlastně ty lavičky před restaurací, kde prostě tam nebude, tam budou moct jakoby dál sedět ty lidi a konzumovat decentně alkohol, ale samozřejmě v nějaký míře, aby to nepřekračovalo slušnost na veřejnosti. Tady samozřejmě já bych taky chtěl, aby jsme byli progresivní společnost, ale ono dneska, tak jak říkáš, hodně se zakazuje, ale ono ty lidi si moc neuvědomují své povinnosti. Jo? To ono to trošku se otáčí úplně někam jinam, ale to asi není podstata té věci. To, proč tam je konkrétně ta ulice 1. máje, řešíme večerku, ale jelikož jsou tady nějaký jasný daný zákony ministerstva vnitra, které nám tuto vyhlášku musí schválit, tak aby bylo jednoznačně možno zabrat tento prostor, musí to být nějakou uliční čárou, která musí být od začátku do konce jasně pojmenována. A právě proto jsme přistoupili k tomu, že ty restaurace nebo ty hospody, které jsou, tak si o tento prostor můžou požádat. Trošku mě zaráží jenom to, že neřešíme věc jako komplex, ale posouváme do toho nějaké osobní vazby. Já k těm Antušům chodím taky, před 14 dníma jsem tam dostal málem do huby, jenom protože jsem si dovolil tuhletu vyhlášku dát, aniž by o tom někdo věděl, protože ta vyhláška samozřejmě se prezentuje tak, jak kdo potřebuje, což spousta věcí ve městě se teď děje, je to úplně zbytečný, protože tady se dovysvětlí spousta podrobností a teprve teď s tím můžeme jít ven tak, jak to opravdu je, že nikoho neomezujeme, nikomu nechceme zakazovat z těch normálních slušných lidí a to si myslím, že v prostoru náměstí nebo v prostoru parku u nádraží nebo v Kaštance nikdo z nás asi v sobotu ve dvě odpoledne nepůjde si vzít lahváče a nepůjde tam sednout a vypít si pivo, čili myslím si, že normální lidi tohleto úplně nepostihne. Pan Haas hlásil dlouho, tak aby... Jak? Pan Haas. Já bych rád zůstal v té obecné rovině, nikoli v konkrétních případech jednotlivých restaurací nebo jednotlivých prostor. Já jsem rád, že ten návrh oproti tomu, jak byl koncipován v minulém volebním období, zaznamenal jako změnu a myslím si, že reflektoval to, co ústavní soud této věci už dávno vydával a judikoval. Mám pocit, že a myslím, že o tom nasvědčuje i ta důvodová zpráva, že nějak nebyla doložena ta potřebnost a nutnost přijmout zrovna tuhletu obecně závaznou vyhlášku. V té důvodové zprávě totiž nenajdete jediný důvod, proč je potřeba. Tam je popis toho procesu, ale nikoli v ty důvody. V té debatě, ať už dneska nebo v minulosti, se řešily hlavně dva problémy. První, nějaké negativní jevy, které byly s konzumací alkoholu na veřejném prostranství spjaty. A to často zmiňovaný hluk, znečišťování toho okolního prostředí, rušení nočního klidu. A já jsem přesvědčen, že tohle jsou věci, které jsou řešitelné v rámci současné zákonné úpravy, současných obecně závazných vyhlášek a že tímhle přinášíme pouze nástroj, který se míjí účinkem, protože bude aplikován buď nedůsledně, protože sami si uvědomujeme, že nechceme postihovat projíždějícího cyklistu, který si dá před samoobsluhou pivo, nebo si uvědomujeme, že nechceme postihovat člověka, který, protože je zákaz kouření, vyjde ven a i s cigaretou, i s pivem se odchýlí příliš daleko od té restaurace. Takže sami vnímáme, že ta důslednost nebude úplně žádoucí a lidé, kteří vyvíjejí nějakou aktivitu, která je v tom veřejném prostoru nevyhovující, tak tím postižení nebudou, protože se jakýchkoliv sankcí nedomůžeme. Takže já se obávám toho, že vytváříme nový nástroj, kterým zaplevelujeme ten legální prostor nebo ten legislativní prostor, místo toho, abychom řešili, jestli ty nástroje, které máme, jsou dostatečně využívané, nebo jestli je není vhodné třeba kvůli nějaké časové zastaralosti upravit. Tolik moje obavy a doufám, že ta debata ještě bude ve věcné rovině pokračovat. Tak, ještě někdo jiný, zastupitel pan Koloc? Já bych se chtěl jenom zeptat pana náčelníka městské policie, jestli v rámci svých možností jste měli nějakým způsobem už možnost působit na ty občany, kteří vysedávali v Kaštance před Duklou nebo někde v jiných parcích?
No tak právě tady ten, nebo tady ta vyhláška si myslím, že je udělaná proto, aby dostatečně se to dalo vymáhat. Z legislativního nějakého hlediska, pokud vám někdo bude sedět třeba v ty kaštance a bude popíjet alkohol, nic dělat nebude, nebude tam vyhazovat odpadky a řvát, tak vy s tím člověkem prostě nemůžete nic dělat. Jo? Je to protiprávní, pokud byste ho prostě dávali pryč a tak dále. S tím, že my samozřejmě zasahujeme, u některých případů nedávno jsme měli silně podnapilýho člověka, ono jich teda bylo víc, ale můžu říct týden zpátky, kdy se nám jeden občan silně opil na náměstí a byla mu volána záchranná služba, protože se zranil, ale to už je jiný případ, to už je prostě to, že ten alkohol působí tak, že se to řeší takhle. Samozřejmě pokud by ten člověk, dám příklad, močil, vyhazoval třeba odpadky a tak dále, můžeme to aplikovat na takzvanou vyhlášku o veřejném pořádku. Pokud ten člověk ale bude v tu chvíli jenom třeba před třeba tou zmiňovanou šipkou, bude opřený, bude jich tam 10 a budou popíjet ten alkohol, tak my je za nic řešit nemůžeme. My prostě si musíme počkat, až se nám pěkně, jak se říká, opijou, asi bych tam mohl dát jiný slovo, no a potom, když nám začnou dělat nepořádek, tak až můžeme zasáhnout. Takže vždycky, když ty města to aplikujou, tak to aplikujou tady na ty místa, které jsou v centru obce, kde to vadí, kde chodí hodně dětí, jak tady bylo řečeno, je vysoká koncentrace osob a tak dále. A ještě druhou věc bych chtěl říct, ono se to, tady ta vyhláška většinou, nebo já bych chtěl říct, je dobře, že se některé věci dělají před a nedělají se, až když je pozdě. A vzniká to v rámci určitý prevence, ať už to je třeba zákaz ubytoven, ať už to je zákaz požívání alkoholu, protože byly města, kde vznikly problémy a přišlo to rychle. A jak víte, tak tohle většinou trvá, než se sejde zastupitelstvo, než se něco začne dělat, než se třeba začne navyšovat policie a už je pozdě. Takže i tomu předcházet, jo? Takže proto to dělat. Tak ještě někdo jiný zastupitel chce reagovat? Tak, pan místostarosta. Já teda můžu říct, že v minulém volebním období jsem taky měl s takovou podobnou vyhláškou trošku problém. Nehlasoval bych pro ní, ale teďka mi to připadá, teda ještě můžu, jestli můžu požádat pana Záhodu, aby tam ještě promítnul tu mapku v menší verzi, protože tady to je hodně červená. Tak, děkuju. Je to prostě jasný signál těm lidem, že jsou místa, kde ty lidi vysedávají, popíjí alkohol, pohoršují třeba to okolí svým chováním a tam to je prostě to hlavní gro, kde bychom to měli vymáhat. Pohoršování, takovýchto chování, doopravdy pokřikování, dělání hluku, kde prostě nemůžem na to vztáhnout jinou tu vyhlášku prostě města o veřejném pořádku. A hlavně prostě je to taková nějaká osvěta, ale je to prostě vzkaz, hele, nám se tady to nelíbí. Tak, ještě někdo? Tady pan zastupitel. Jenom krátkou poznámku, já se obávám, že jako lidskou slušnost žádnou obecně závaznou vyhláškou nevymůžeme. Tak, děkuji za všechny komentáře, pokud nejsou další, přistupujeme k hlasování. Usnesení, které bylo, přečtu tedy usnesení, které navrhuje Rada města, a to je ta varianta A. Mám ji tam označenou jako A, nebo jedna? Bych poprosil teda o protože máme tu návrh usnesení, ale není tady zmíněna varianta, je to tady ta varianta užší. Dobrá. Takže návrh usnesení zní zastupitelstvo města vydává obecně závaznou vyhlášku města Mnichova Hradiště číslo 1/2019 o zákazu konzumace alkoholických nápojů na veřejném prostranství předloženém znění a jedná se tady o užší variantu toho užšího vymezení. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Kdo je proti? Tak proti? Zdržel se. Návrhová komise. Ta
Takže přítomno 20, 16 pro, 3 proti a jeden se zdržel. Usnesení bylo přijato. Děkuji. Bod číslo 10. Předávám panu místostarostovi, který připravoval tento materiál. Tak, jedná se o schválení obecně závazné vyhlášky o stanovení koeficientu pro výpočet daně z nemovitých věcí. V současné době město Mnichovo Hradiště má vlastně nejnižší možnou, no, skoro nejnižší možné koeficienty pro daň z nemovitostí. Už v uplynulém volebním období jsme měli dlouhou debatu o tom, že z hlediska vlastně posílení rozpočtu by tady to bylo dobré, aby jsme zvýšit, abychom dokázali dostat víc peněz do infrastruktury a tak podobně. Vzhledem k tomu vlastně, že od roku 2009 nebyly žádné úpravy a ať koeficientů, tak oficiálních sazeb vlastně daně, tak si myslíme, že doopravdy to navýšení je teď vhodné. V návrh počítá s tím, že by se zavedl místní koeficient 2, teď už by se na většinu pozemků staveb, zdanitelných staveb, kromě orné půdy, chmelnic, vinic a trvalé travního porostu, vlastně daň z nemovitosti zvýšila na dvojnásobek. Dále ten návrh přichází se zvýšením koeficientu pro zdanitelné stavby užívané k podnikání v průmyslu, stavebnictví a dopravě, kde je toto ještě navýšení o koeficient 1,5. Celkový odhadovaný přínos do rozpočtu města by tak činil 7 milionů ročně. Vlastně daň z nemovitosti je jediný prostě přímý daňový přínos do rozpočtu města, který si město může ovlivnit samo a který ho pak samo využívá. Peníze bychom chtěli využít právě pro do infrastruktury, v současné době hodně diskutované kapacity škol nebo pro dofinancování odpadového hospodářství města, kde prostě v budoucnu se počítá s tím, že náklady na zpracování a odpadů budou neustále narůstat, takže vlastně takto bychom občanům zajistili, aby poplatek za odpady nemusel narůstat do nějakých dvojnásobných, trojnásobných výšin, ale vlastně byl by pokryto to nevýšení z daně z nemovitosti, takže víceméně by na tom byli neustále stejně. Případné zvýšení jsem v průběhu uplynulého týdne a tady toho týdne ještě konzultoval s několika velkými zaměstnavateli v Mnichově Hradišti, kteří vlastně říkali, že se s tím dokáží vyrovnat a že to zase jako by není takový zásah do jejich rozpočtu. Tak, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Tak, pan zastupitel Huchý. Opět budu kritický k tomuhle, protože samozřejmě jsem si přečet, že v hodně městech mají koeficient 2, tady, že máme 1, ale v důvodové zprávě jsem se nedozvěděl pořádně, proč se to vlastně zvyšuje a případně, když nějaký takovýhle krok se z mýho pohledu udělá, zvýší se ta daň, tak by se mělo podle mě teda jasně říct, čím se to bude občanům kompenzovat. Jo? Čím, vy samozřejmě říkáte, že se to dá do odpadového hospodářství, že teď se nepamatuju ty další argumenty, ale pokud zvednu tyhle ty daně, samozřejmě pro mě jako občana to není nic, já to mám 400 korun, takže to bude 800 korun, dobře, tak to jako vydržím. Pro nějaké firmy je to samozřejmě spousta peněz, už jako zase víc peněz a přijde mi zase zvláštní, že tam není jasně řečený, jakým způsobem se to občanům bude kompenzovat tohle. To prostě daný by mělo být daný přesně v důvodové zprávě, teda jaký ty úlevy je vlastně za tuhle tu vlastně zátěž čekají.
Tak, někdo další? Pan Plíhal? Já bych zkusil trošku nějak z hlavy vytáhnout, co jsme diskutovali na finančním výboru i před na takový neformální schůzce předtím. Diskutovali jsme o tom, že samozřejmě bylo by dobrý asi dneska říct přesně, čím budeme kompenzovat tak a jak. Připravený to zatím detailně úplně není. Chápu, že rada má nějaký záměry, že to chce nějak řešit, kompenzovat. Samozřejmě na druhou stranu je těžký teďka říct, že vytvoříme nějaký fond, do kterého budeme dávat peníze a stanovíme pravidla na jeho rozdělování. To taky asi úplně nejde. Z další věci, myslím si, že problematika hospodaření s odpady bude hodně třaskavá v následujícím období a budou se asi tak turbulentně měnit ty zákony, že opravdu dneska asi je těžko říct dopředu, odpustíme poplatky úplně, protože se může stát, že vyjde zákon, který to zakáže a my budeme muset zase zřizovat. Je to taková hodně turbulentní doba samozřejmě. Je potřeba, aby to bylo s občany komunikováno hodně. Máme zkušenosti z minulých nedorozumění, třeba bych to tak nazval, že opravdu to je potřeba lidem vysvětlit, že to je, že ty peníze se jim prostě vrátí. Děkuji. Pan zastupitel Haas, další. Pro mě bylo trošku znepokojující, když finanční výbor, který tady v dubnu jako požádal o to, že by chtěl být v tom procesu zapojen a aktivně se ho účastnit, tak mu to bylo představeno den před schválením v radě města. Já si nemyslím, že to je úplně šťastná forma, jakým způsobem s těmi poradními orgány pracovat. Ale myslím si, že si úplně nedocenujeme, jak citlivá ta záležitost je a jak problematická je i ta samotná daň z nemovitosti, kdy jako daníme podruhé. Já chápu, že ta změna koeficientu je ospravedlnitelná v porovnání s celou řadou jiných obcí, ale myslím si, že tu citlivost a to, že tady zasahujeme opravdu do kapes těch lidí, bychom měli vnímat. A neměli bychom mít jediný cíl zvýšit příjmovou stranu rozpočtu. To v době, kdy tady kupujeme další nemovitosti a podle mě zbytné nemovitosti není úplně dobré. Já si myslím, že tady máme v území několik problémů a to jsem se snažil i na té neformální schůzce finančního výboru argumentovat. A to částečně nevyužitý bytový fond, velký podíl nebo ne velký, ale významný počet osob, který tady trvale nežijí. A že bylo dobré se zamyslet nad tím, jak už naznačil pan Plíhal, jakým způsobem je možné využít daň z nemovitosti a třeba ji zvýšit a zároveň těm lidem, kteří tady aktivně žijí, kteří sem přináší nějakou přidanou hodnotu do toho města, tak to kompenzovat jinými cestami. My jsme se bavili i na předcházejícím finančním výboru o té možnosti zrušení poplatků za svoz komunálního odpadu, protože to má další přidané hodnoty z hlediska administrativy, pohledávek, vymáhání a podobně, ale já neříkám, že to je jediná správná cesta, jenom si myslím, že ten občan, pokud mu zvedáme tu daň, si zaslouží, aby tyhle ty všechny scénáře jsme měli propočítané, měli zjištěné a pak se jako s určitou vážností a znalostí rozhodovali. To, že jsme tady vybrali dva koeficienty, si myslím, že je prostě šití horkou jehlou a svědčí to i o tom fakt, že nyní se hodně bavíme o udržování vody v krajině, o životním prostředí a tady to dopadá i na hospodářské lesy, na rybníky, kde dochází k intenzivnímu chovu ryb a myslím si, že i tyto třeba dvě položky jsou věci, které mají nějakou přidanou hodnotu mimo ten finanční efekt pro tu krajinu, pro to okolí a že je na zvážení, jestli náhodou tady nejdeme jako špatným směrem a nedomysleli jsme celou řadu věcí. Děkuju. Tak, děkuju za příspěvek. Někdo další chtěl? Já možná budu reagovat na pár věcí. Z hlediska těch okolních měst je to podobné, ty důvody. Jsme jenom nejbohatším regionu v republice. Pokud bychom se podívali na ty, vůbec bychom blízko Prahy, tam máme 4, 5 ty koeficienty. Z hlediska kompenzace, pokud se zvedne daň z nemovitosti, znamená to v příjmu nějakých 7 milionů. Když se podíváme dneska na to, jak je hrazen poplatek za osvozu, za svoz popelnic, tak vlastně dneska platí město za každý druhý svoz popelnice zdarma, protože my dotujeme možná každý dva a trošku, my dotujeme z nějakých skoro už 55% dneska svoz komunálního odpadu.
Co se týká toho dávat zpátky, už teď dotujeme přes 50%, nicméně protože tady připravujeme, já velmi výrazně nesouhlasím s tím, že to šité horkou jehlou. Já jsem už v roce 2015 přišel s kolegy z rady s nějakými variantami. To, co tu bylo zmíněno, byli jsme se tenkrát podívat v Nové Pace, kde vlastně zrušili tenkrát poplatek za odpad, měli zvýšenou daň z nemovitosti, zrušení poplatku za odpad není vlastně možné, pokud chceme nějakým způsobem tam mít ještě motivační systém. Za mě třeba, já si dokážu představit to, že to, co jsme diskutovali v radě, je, že máme zde nový systém svozu přímo od domu ty popelnice, to bude zavedeno příští rok na jaře. Když to zavedeme, tak ty, kteří se přihlásí do toho systému, tak dostanou slevu, nebo jim poplatek nebude navyšován, ty, co se do toho systému nepřihlásí, nebudou vlastně tolik třídit, tak jim bude poplatek navýšen. Myslím si, že tady byl jeden příklad, já myslím, že říkal pan kolega, že platí 400 korun, když bude platit 800 a potom rodina bude mít vlastně v tom systému odpadovém slevu třeba 100 korun, tak bude na úplně stejných penězích ta rodina. Bude zase na nule. Nicméně město bude v plusu, protože právě ty průmyslové zóny, které na nás tlačí a ty velcí zaměstnavatele, kteří bohužel náš daňový systém je takový, že vlastně oni daně platí do Prahy, v Praze trošku zasněží a podle koeficientu rozpočtového určení daní nám sem přijdou peníze. Takže ta daň nemovitosti je jediná přímá a rovná vůči městu a v tu chvíli my můžeme vlastně získat právě z těch větších, je to namířené právě proti těm větším hlám, které si musí rozmyslet, jestli sem mohou vstupovat a pro které je to nějaká zátěž. Současně nám vlastně kompenzují to, že právě pro rodiny a případně seniory, já jsem navrhoval v radě, že třeba seniori by měli mít slevu na poplatek za svoz komunálního odpadu, tak aby se jim to při zvýšení daně z nemovitosti zase začalo více rentovat, tak v tu chvíli jsme stále v plusu a právě ty plusové peníze můžeme investovat potom do školství, komunikací a dlouhodobého nezvyšování potom poplatku za odpadové hospodářství, protože jakmile budou zrušeny skládky, tak je jasné, že poplatek nebo spíš náklady na svoz komunálního odpadu vyskočí někam úplně jinam, než jsme dneska zvyklí. Takže bych chtěl říct, že vlastně, když se na to podíváme, já bych byl rád, aby na konci roku, protože vyhláška ohledně odpadu se bude schvalovat v druhém pololetí tohoto roku, aby jsme hledali nějakou kompenzaci, která tady byla, ty varianty byly diskutovány a myslím, že vlastně třeba rodina, která bydlí v panelovém domě, tak ve finále bude na plusu a rodina, která bydlí v malém domě, tak bude také na plus. To je jenom můj osobní názor. Tak, ještě někdo z kolegů? Pokud ne, přistupme k hlasování bodu číslo 10 a prosím pana místostarostu tedy. Zastupitelstvo města vydává obecně závaznou vyhlášku číslo 2/2019 města Mnichova Hradiště o stanovení koeficientu pro výpočet daně z nemovitých věcí dle přiloženého návrhu. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se hlasování? Takže přítomno 20, pro 17, proti 3, zdržel se nikdo. Děkuji. Usnesení bylo přijato. Bod číslo 11, zpráva starosty města o podnětu občanů z Přestavodské ulice. Ta důvodová zpráva je tam popsaná. Vlastně tam už určitý čas. Nejvíce, když jsem si prošel historii, tak to bylo to roku 2013 a určitě už i dříve tam byly stížnosti na provoz. Nejprve byla stížnost na to, že náklaďáky najíždějí na komunikaci a na hluk. Vlastně když se tam stavěla ta nová hala na tom stávajícím pozemku, tak rada města tenkrát dala námitku a požadovala vytvoření širšího připojení a bezpečnějšího, tak aby se tomu tak nedělo. To se nakonec povedlo, ta ulice je zrekonstruovaná. Bylo tam tenkrát veřejné jednání s těmi sousedy v rámci stavebního řízení, to bylo od stavebního úřadu. Jestli si to dobře pamatuju, tak tam byly nějaké námitky, ty stavební úřad vypořádal, ale nikdo z těch sousedů se proti tomu neodvolal a
Prosvar dostavil vlastně ten svůj areál. My samozřejmě vnímáme ty stížnosti ke mně teda osobně se dostávají jenom od dvou osob, potom, protože pan radní Knoblov bydlí v okolí, tak osobně prošel celou tu lokalitu, zastavil se tam u těch, kteří byli doma, k tomu vlastně slouží ta tabulka podle čísel popisných, kterou máte v příloze. To bylo někdy v dubnu, koncem dubna vlastně tady vidíte, takže provedl sběr dat. My jsme následně odeslali dopis na Prosvár, pan radní Knoblov tam několikrát volal některé ty a byli taky s panem Králem u kolaudace toho výrobního areálu, takže potom ještě poprosil o nějaký komentář. Následně jsme dostali 16.5. ještě stížnost těch stížností, kterou zastupuje osoba bydlící v Lomené ulici a zastupuje tam několik, nebo vystupuje za několik občanů, kteří tam jsou a právě si stěžuje na hluk a stěžuje si na provoz třetí směny. Ke třetí směně my jsme požádali o to, aby třetí směna neprobíhala. Toto už je v kompetenci státní správy, ne obce samosprávy, samosprávného celku města Mnichova Hradiště. Z toho, co vím, tak může doplnit paní tajemnice, která mě dnes informovala o tom, že tam je zahájené nějaké sankční řízení. Asi můžete. 31. května byla firma informována o zahájení přestupkového řízení za vlastně provozování toho třetího provozu, který není povolený a nyní to řízení probíhá, takže je to vlastně v řešení. Tak, pan místostarosta ještě tady má připomínku. Byly stížnosti vlastně na průjezdnost ulice Lomená, kde projížděli vozy do Prosváru, tam se nám podařilo zajistit úpravy navigací, mapy CZ, Google a teďka se ještě pracuje na Waze, tak aby vlastně tato ulice byla zneprůjezdněná, aby tam netáhla ty lidi, kteří tam ony aplikace vlastně dostávají. Takže už jsme skoro u cíle, koukám mapy CZ, Google, už se to podařilo, Waze je v cestě. Tak, takže každopádně já jsem tady tu informaci vzal už jsem na jednání zastupitelstva, aby byla veřejná. Poprosil bych ještě radního Knoblocha nebo pana vedoucího Krále, jestli byli u kolaudace, nebo jestli chcete, pánové, k tomu něco říct. Tak se po sobě koukáte, ale ani jeden nemluví. Takže my jsme s panem Králem byli za město u kolaudace v firmě Prosvár ohledně té první haly. S panem Rychlým, který tady zastupoval státní správu ze stavebního úřadu. My za město jsme do zápisu dali dvě připomínky. Jedna připomínka byla ta, že město trvá na dodržování zákazu třetí směny, která skončila na konci měsíce dubna, tuším. A druhá byla, že trváme na přemístění tlakových lahví, které se volně povalovaly v prostoru u té bytovky, tak jak je zaneseno v povolení stavebního řízení, to znamená, aby byli v těch klecích a nepovalovali se volně po tom prostranství. To byly věci, které jsme řešili v rámci kolaudačního řízení. Pak samozřejmě jsme za město se snažili komunikovat ohledně těch stížností, které, jak pan starosta i říkal, jsem pozbíral koncem měsíce dubna, kde samozřejmě občani ten problém tam vnímají, každý to vnímá trošku z jiné strany, což je logické, protože každý ten závod má z jiné strany domů a vadí mu různé věci. Nicméně udělali jsme z toho nějaký soupis, který máte v podkladech dnešnímu zastupitelstvu a tyto věci se budeme snažit v rámci možností města se společností Prosvár řešit a odstraňovat, pak asi na nějakou další diskuzi nebo na nějaké veřejnou rekapitulaci toho, co už Prosvár na základě těch stížností občanů a našich upozornění napravil a co s tím dál se nechá dělat. To je asi za mě všechno. Děkuji. Já bych jenom k tomu chtěl říct, že ta věc je vlastně, my jsme tam jako samospráva, tudíž my vlastně neformálně tlačíme na tu firmu, aby fungovala nebo jakoby, aby
ty problémy občanů reflektovala, snažila se jim vyhovět, především provozně. Co se týká státní správy, ta má na svém úseku svoji působnost. Takže otevírám diskuzi k tomuto bodu. Jinak to usnesení potom zastupitelstvo města bere na vědomí správu. Pokud není nikdo mezi zastupiteli, je nikdo mezi občany? Pokud ne, tak tady zpráva zazněla. My dál budeme... nevidím nikoho mezi občany. Kdo by zvedl. Tak budu tady, my budeme dál se snažit, my jsme pověřili radního Knoblocha, aby jednal v té lokalitě, protože to má nejblíž a zná tam nejvíc lidí. Samozřejmě já půjdu k některým těm jednáním s Prosfárem a budeme se snažit tlačit na to, aby některé ty věci, které připomínkují lidi, aby, co se da, které se dají organizačně zajistit, aby změnili. Co se týká té třetí směny, tak tam tady běží ten, stát, ten proces státní správy. Já jsem mimochodem dneska na ten dopis, který jsme jim poslali, jsem v chviličku před zastupitelstvem se mi do e-mailu dostala odpověď. Jejich ještě to ani nemám pořádně pročtené, takže potom předám radě a potom to bude samozřejmě k náhledu, když někdo bude potřebovat. Takže tak. Pokud tedy tomuto bodu není, tak zpráva zní, nebo usnesení zní, zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu starosty města o podnětu občanů Přestavodské ulice ze dne 5.6.2019 předloženém znění. Kdo je pro? Výborně, děkuji. Kdo je proti? Zdržel se? Přítomno 20, pro 20, proti nikdo, zdržel se taky nikdo. Usnesení bylo přijato, děkuji. Tak, máme tady bod číslo 12, podle jednacího řádu máme 7 hodin interpelace, ale je to současně po projednání, nebo po dokončení bodu, tak já navrhuji začít ten bod a předpokládám, že mnoho občanů má i otázky právě k tomuto bodu. Poslední je zpráva, nebo postup rady a zpráva o aktuálním dění v lokalitě průmyslové zóny. Budeme programu, já jsem s kolegy z rady a s panem místostarostou sepsal dohromady důvodovou zprávu, která je zde předložena. Je zde konstatováno tedy, už v některých věcech několikrát opakováno, že se jedná o průmyslovou zónu, dneska je to P57Z v platném územním plánu a vlastně rekapituluji tam trošku tu historii. V danou chvíli bych chtěl říci, že všechny ty záměry investora jsou zastaveny, není podán žádný záměr do zjišťovacího řízení. Všechny ty záměry, které dosud předložil investor, byly nakonec odmítnuty současnou radou města. A současně tady konstatujeme, že stavební uzávěra není současná situace nutná, protože tam jinak není spoloženo, ale i kdyby teďka, nebo není, nehrozí nám tady vlastně územní řízení na ty haly ani zjišťovací v danou chvíli, ale hlavně my jsme včera měli dvě Skype konference s právníky. Dobrý den, děkuji. Bude to víc nahlas. My jsme měli dvě... Prosím pěkně. Dobře. My jsme měli včera správníky k telekonferenci a z hlediska telekonference a těch věcí, které nám řekli, které by měly být příští týden na papíře, tak nám ani jedna právní kancelář nedoporučila stavební uzávěru v této situaci. Budeme mít dneska po konzultaci s právničkou města připravenou nejspíš někdy mezi úterým až čtvrtkem obě vyjádření právních kanceláří. A tyto vyjádření rádi poskytneme všem zastupitelům a kontrolnímu výboru. Řešili jsme ten podpis, co tady posledně připomínkoval pan Haas, já jsem ještě komunikoval tady s otevřenou společností, respektive panem Kužílkem. Je to tak tedy, že každý ze zastupitelů si bude moci vyzvednout tyto zprávy, až budou hotovy, a je to tedy na podpis, kdy je ten dotyčný poučen o tom, jaké to nese riziko, kdyby přistoupil ke zveřejnění toho záměru, nebo těch popisů. Takže jenom chci říct, že máme tam vlastně dvě právní kanceláře, obě ty rešerže rádi předáme. Co se týká postupu, 2.5. byl pověřen architekt města se stavením týmu odborníků a vypracováním scénářů možné regulace. A rada města
3.6. zřídila pracovní skupinu, jmenovala její členy a nyní jsme si tady nechali vytvořit tyto právní názory na náš postup. Jo. A jakmile budeme mít tady vypracované scénáře, což počítáme, se dostane někdy v létě, tak na tyto konkrétní postupy a možná budou ještě doplněny možná právní rizika přijímat tyto konkrétní návrhy, protože samozřejmě právní kanceláře říkají, ano, můžu vám říct takovou tu odpověď, ale chtěli bychom vědět přesnou zvolenou regulaci. Potom tedy by mělo proběhnout zapracování podmínek zvolené regulace do nového územního plánu, těch zvolených, a uvidíme, v jaké fázi. To taky teďka řešíme s právními kancelářemi, kdy a jak je to správné. A potom se budeme snažit ještě o kontakt s majiteli, vyrozumět je o tom rozhodnutí města, případně konzultovat tak, aby jsme minimalizovali soudní riziko a soudní a vlastně náhrady pro město nebo nějakou variantu sankce, jako je třeba zrušení části územního plánu. Pokud nebude většinová shoda, já už jsem několikrát řekl, že jako starosta klidně navrhnu zde zastupitelstvu, pokud bude podpořeno vyhlášení místního referenda. Z hlediska té situace budeme informovat o této věci 4-8 týdnů, kdy bude něco nového. To je tady ta základní zpráva. Nevím, jestli chce pan místostarosta doplnit. Abych chtěl říct k té pracovní skupině, jako rada jsme vlastně schválili, teďka nevím, jestli 4 členů nebo 5 členů, s tím, že ještě vlastně můžeme dojmenovat další členy. Vyzvali jsme vlastně opozici písemně, petiční výbor, petice v kině, že můžou vlastně nominovat svého člena do této pracovní skupiny taky. A to stále platí. Takže tolik zpráva, otevírám diskuzi. Pan zastupitel Haas. Diskuzi mezi zastupiteli nejprve, pan zastupitel Haas. Já bych se vrátil ke třem věcem, které mě zarazily v té důvodové zprávě. Ta první se týká věty, vlastníci se rozhodli svůj majetek využít dle platných zákonů územního plánu a na realizaci záměru v podobách, v jakých jej pověřený investor představil, mají právo. Já měl dodnes za to, že probíhalo zjišťovací řízení, jehož výsledkem je, že ten záměr měl významný dopad na životní prostředí a bude dál posuzován v rámci velké EI, a tudíž neexistuje právo, že zrovna v téhle podobě musí stát. To právo bude posuzováno v rámci té EI, jestli takhle má vzniknout nebo nemá vzniknout. Druhá věc. Rada města jednání o předloženém návrhu ukončila, investor všechny své záměry zastavil. Já vím, že 26. března to rada města oznámila, ale ty jednání v dubnu i v květnu proběhly. Komise pro životní prostředí 27. května projednávala další variantu toho logistického areálu, tudíž já kvituju, že nyní je ta občanská veřejnost lépe informována, ale byl bych rád, aby ty informace šly všechny. Nejenom ty, které jí mají uklidnit, ale i ty, které reálně probíhají. Ať už to jsou další jednání, ať už to jsou projednávání nových variant. A poslední věc, to je to konstatování, institut stavební uzávěry je dle právních doporučení pro tuto lokalitu nyní nepotřebný a obsahuje vyšší rizika než dosavadní postoje rady města. My se neustále točíme okolo toho, že tady je hrozeno 100 milionovými náhradami za stavební uzávěru, je to slučováno s náhradami za změnu využití nebo za regulaci. A ještě se na stůl nepoložila žádná právní analýza, která by toto opodstatňovala, která by tohleto potvrzovala. A já si myslím, že pokud se s tímhletím argumentem pracuje, tak by měl být o něco opřen, protože to jinak je opravdu na úrovni toho, že kalkulačko vypočítáme výši náhrad. Děkuji. Tak, děkuji. Za prvé, jak už jsem konstatoval, v rámci toho územního plánu, v rámci zákonu mají dotyční právo na to vstoupit do stavebního řízení, zhodnotit ten svůj pozemek. Tak to je. Jestli bude zjišťovacím řízení rozhodnuto tak či onak, tak budou dostanou nějaké podmínky, ale budou moct dál tam stavět podle daného územního plánu. To je samozřejmě na krajském úřadu, jak se rozhodne, ale byl předložen nějaký záměr, ten byl v
červenci, respektive potom v listopadu stažen investorem. A oni byli požádáni o doplnění a o to, že by byli posuzováni v tom prostoru práva dalším drobnohledem, pak by nastupovalo územní řízení a stavební řízení. Tedy v rámci práva samozřejmě ty majitelé mají tu možnost. To je první věc. Druhá, my jsme ukončili v tom březnu, když bylo vydané to prohlášení, opravdu diskuzi o tom areálu jako takovém. Ty velké haly byly jednoznačně zamítnuty. Za náma společnost VGP nás poslovala ještě jednou, kdy nám už hrozila soudem. Jsme se s nimi sešli a chtěli jednat o areálu pouze PPL, toho terminálu, ne těch velkých halách. Pro nás tady ta část byla nepřístupná. A to jsme potom říkali na tom veřejném vystoupení v kině. Třetí věc je, příští týden budete mít hotové ty analýzy. Ne všechny analýzy, které jsme doposud měli, byly jenom písemné. My jsme to konzultovali s těmi právníky právě telekonferencemi na radě města. A už teď vám můžu dopředu říct, že tak, jak to vykládají obě ty kanceláře, a my samozřejmě se snažíme najít tu nejbezpečnější cestu pro město, tak v danou chvíli se stavební uzávěrou nám říkají, hrozí vám i ty náhrady. To tam budete mít, posuďte to sám. A jestliže jste odmítli odpovědnost radě města, tak chápejte, že my prostě se reálně bojíme o tom, že bychom mohli městu způsobit škodu. Co se týká té pětileté lhůty, samozřejmě po ní musí být zásah. Proporční, nediskriminační, přiměřený do toho území. Myšlenka to, že se to najednou otočí na pole, nikdy tam nic nevznikne, je krásná a myslím, že bude velmi těžko proveditelná, ale to už bude na právních kancelářích. My předložíme příští týden mile rádi vám všem zastupitelům ty právní analýzy, protože v pondělí bude ještě rada města, tam bychom měli mít snad, my jsme ještě připomínkovali, chtěli jsme doplnění, tam bychom snad měli mít finální znění. Doufám, že to bude příští týden, kdyby se tam stalo něco na straně těch kanceláří, tak se může stát z toho pár dní zpozdí, ale potom je opravdu rádi předáme vám zastupitelům a kontrolnímu výboru. Ty rešerže jsou z hlediska toho práva, tak jak se na to dívají obě právní kanceláře, tak to opravdu není jednoduchá záležitost. Jednak to je církevní restituce, kde není žádný soudní judikát, tedy rozsudek není. A jednak jsou tam možné náhrady při tom, když majitel nemohl disponovat s tím pozemkem 5 let. Jednak pokud bude nepřiměřený zásah do toho území a nebude jasně odůvodněný, nebudou tam silné argumenty, tak hrozí potom zrušení té části územního plánu. To je reálná situace, ať si na to má jako názor kdokoliv, jakýkoliv, a my se podle tady toho samozřejmě budeme rozhodovat. Takže doufám to, že jednakže vznikla pracovní skupina, která podpoří ten proces, aby město vědělo opravdu, co tam chce, protože tady se dostáváme do detailu vlastně už územního plánu, tu regulaci, a jednak, že tady budeme mít dva na sobě nezávislé právní názory, které budou prezentovány jak radě města, tak všem zastupitelům, případně kontrolnímu výboru, tak vám vysvětlí, proč je to pro nás tak složitá situace. Takže to můžu pouze konstatovat. Paní zastupitelka Řezáčová. Já bych se chtěla zeptat, kdy se dozvíme složení té pracovní skupiny, to se mi ještě nedostalo, a případně v jakém horizontu můžeme očekávat nějaké její závěry, výstupy? Tak já nevím, architekt města tady asi teďka není, on to ještě dopoledne byl, tak nevím, každopádně závěry doufáme, že bude mít někde v polovině srpna, on to záleží na těch dovolených, protože jsme tam oslovili několik lidí. A počítám prostě, že během léta by měly být závěry, tak aby jsme tady mohli prezentovat zprávu na zářijovém zastupitelstvu, a to zářijové zastupitelstvo by vědělo více, tedy jaké jsou naše možnosti z hlediska těch regulací. Bude to snad už i s těmi přímými konkrétními právními rešeržemi i na ty jednotlivé regulace nebo na tu zvolenou regulaci. Takže to je ta představa, a pan místostarosta. Pracovní skupina je zatím ve složení magister inženýr Zuzana Tomášová, architekt města, pan Jan Světlík, pan Martin Beagle starší a paní inženýrka architektka Veronika Schindlerová. Jenom ta logika, máme tam právničku města, architekta města, vlastně
odbornici na průmyslové zóny, paní Šindarovou, která zde byla představena nebo byla na přednášce v dubnu, jestli se nepletu, začátkem dubna. A požádali jsme pana Martina Bíkla staršího, který zde vede HPBO, zda by nám pomohl, protože je přímo z branže jedné potenciální věcí, co by tam mohla být. A pan architekt ještě oslovil jednoho dopravního inženýra, já to pouze nechci říkat to jméno, protože mi ještě dneska nepotvrdili, jestli to zase na té spolupráci dohodli, a ještě oslovuje jednoho poměrně významného urbanistu. Měl by vědět tento týden, zda mu potvrdí účast a zda dají k tomu ten svůj názor. Měla by s nimi proběhnout konzultace a následně by se měla začít setkávat ta pracovní skupina a vyhodnocovat tady ty varianty. Jinak samozřejmě platí, že majitelé mají stál zájem využít svůj pozemek. My jsme řekli, že až budeme za město Mnichovo Hradiště mít jasno v této zóně, tak budeme jednat s majiteli a nebo jimi pověřenými, ať už to bude kdokoliv, jestli to bude společnost VGP nebo jiná, tak nám je to jedno. Řekneme, ten, kdo přijde jako za majitele jednat, tak s ním budeme jednat a představíme jim ten záměr, tedy tou regulaci, kterou bychom tam chtěli vnést. Tak, někdo další? Pan zastupitel Břicháček. Chtěl zeptat, jestli ta komise bude řešit pouze tohle území, nebo se podívá nějak komplexnější na to. Já bych byl rád, kdybychom tam pak ještě probrali minimálně otázku letiště a mohli se dotknout i dalších jakby rozvojových ploch průmyslových Mnichově Hradišti. A lokalita za zámkem, což není průmyslová, ale z pohledu urbanistického a dalšího, jak se, nevím, já to slovo nemám rád rozvoj, jo, ale prostě se používá. Pro nás je hlavním odborným nástrojem a zdrojem architekt města, který musí říct jako první svůj názor. A jestliže uznáme, že v té lokalitě potřebujeme další konzultace, tak jsme dohodnuti s panem architektem, že mu bude říkat, koho by rád k tomu, myšleno jako profesi, a buď vytipuje, nebo my dodáme, nebo náš odbor dodá odborníky, kteří by pomohli vždycky s tím momentem, to znamená urbanista, dopravák, případně někdo na modrou infrastrukturu, to znamená na vodu, na zeleň a tak dále. Tak, pan zastupitel Hluchý. Já bych se chtěl zeptat starosty. Donesly se mi zprávy, ale nevím samozřejmě, jestli jsou pravdivé, tak bych byl rád, jestli bys mi to Ondro potvrdil, že údajně podstatnou část roku 2018 sám jednal s developerem VGP, nevím, jestli to je pravda, zdůrazňuji, nemám to ověřené, ale chtěl bych, abys nám tady řekl, jestli to je pravda nebo ne, a případně, jestli jsi s nima jednal sám, tak proč jsi tak činil, a další věc, proč jsi případně o tom nepodával zprávu zastupitelstvu. A další, jakou máme záruku, pokud to je pravda, že to nebude probíhat dál. Ta otázka je, jestli já jsem jednal za město s developerem. Tak jako s každým jiným, který podle zásad města Mnichova ještě přišel, tak jsem s ním jednal. Byla vypracována návrh plánovací smlouvy zcela v souladu těch zásad. Vyjádřil se k tomu architekt města, vyjádřoval se k tomu odbor. Několikrát jsme to neformálně diskutovali v radě města, jenom představoval jsem ten návrh a jednoznačně jsem řekl investorovi, že o tomto bude rozhodovat nové zastupitelstvo, což on dal do průvodního dopisu návrhu plánovací smlouvy, což se taky stalo a o tom rozhodujeme. Tak úplně nevím, jenom bych chtěl říct, že takhle o tom jednáme, který je teda paní Sosnovcová, a vlastně vyjádření architekta města k tomu bylo a samozřejmě my vždycky to děláme tak, že aby se vyjádřil architekt města, následně se vyjedná plánovací smlouva, k tomu se informuje rada. Do té doby neproběhlo žádné usnesení, ale myslím si, že to především tím, že před náma byly volby, které rozdělovaly ten čas a bylo jasné, že tady to už je téma pro nové zastupitelstvo, že to současné, které tam bylo, to nedoběhne. A jsem rád, že jsme tady po roce, kdy vlastně proběhl zájem toho investora a je vidět, že nemá žádné povolení. Takže myslím, že pro město Mnichova Hradiště jsem dokázal to, že investor, který tady měl záměr, tak díky především zásadám města, které jsme schválili, tak ten záměr není.
Paní zastupitelka Sosnovcová. Já jenom, mě ta otázka trošku překvapila z toho důvodu, že pokud vím, tak na webu města je v sekci průmyslová zóna poměrně podrobně zmapováno, jak ta jednání probíhala už v průběhu roku 2018. Takže mě překvapil ten úvod, že doneslo se mi a ptám se, jestli tomu tak bylo. Na webu města se o tom píše, čili pravděpodobně, jestliže se o tom tak píše, tak tomu tak bylo a není to žádná šeptanda. Není to prostě něco, co se doneslo. Jo, a není tam ani jako co skrývat nebo... Současně jako... já reprezentuju město Mnichovo Hradiště a vyjednávám s každým developerem, který sem přijde. Přináším potom to, co jsem vyjednal radě, jak mi o tom rozhodne rada, pak to jde do zastupitelstva. Máme tady plánovací smlouvu, dneska jsme to měli schválenou, taky vlastně dneska na louku a máme schválenou plánovací smlouvu, která se táhla roky. V tady tom případě to, jestli se nepletuje 6 let, tak oni ty věci se táhnou, než se nějakým způsobem jako dostanou do nějaké formy. Takže tak, to je pouze konstatování stavu. A paní Sosnovcová říká správně, že je to vlastně už na webu města, bylo to několikrát diskutováno, i zveřejněno v Kamelotu. Tak, ještě má někdo otázku? Určitě můžeme k tomuto tématu, ptejte se. Pokud už nemá nikdo ze zastupitelů, můžeme tady mít dotaz pro občany. Ještě se omlouvám, ještě paní Řezáčová má otázku. Já bych si ještě dovolila k té pracovní skupině říct, že si myslím, že by bylo velmi žádoucí, aby ze strany petice byl někdo nominován, někdo z řad odborníků, kteří se podíleli na tvorbě toho názoru, a aby měli přímý vliv na to, co se v té skupině vyjedná, aby slyšeli, co se tam bude řešit, a aby nemohlo dojít k nějakým dezinterpretacím nebo nedorozuměním, která by byla zbytečná a škodlivá pro atmosféru v tomhle městě. Děkuji. Tak, jestli nikdo zastupitel už nemá, ještě ten přicháček. Oblám se, jenom se panu Blašku, poslední, to bude krátký. Je to k tomuto tématu, ano, ta vaše ano, poznámka? Dobře, tak ještě jenom pan Přicháček, omlouvám se a pak hnedka pan Blažek. Já jsem se dočetl tady, někdo to přesně, komentář petice ke stanovisku rady a tam se píše, že nám podáváte pomocnou ruku, tak prosím, nominujte někoho. Tak, pan Haas? Já jsem se snažil od pana místostarosty získat konkrétní informace ohledně toho, jaké je přesné zadání pro pracovní skupinu, jaká tam je zastoupená odbornost, jestli ta ruka je nabídnutá petičnímu výboru nebo opozičním stranám a tak dále. A zároveň jsem se chtěl ujistit ohledně toho, zda bude respektován náš nominant, protože už se nám v minulosti stávalo, že naši nominanti osobních důvodů respektovány nejsou. Pan místostarosta mi oznámil, že toto nebude garantovat. Takže my tu situaci řešíme, ale v tuhle chvíli je to asi na nějakou osobnější diskuzi. Já se omlouvám panu Bašku, já jenom krátce zareaguju. Já jsem panu Házovi na to odpovídal s tím, že se mi jeví, že vlastně ten překryv opozice a petičního výboru je dostatečně velký a tímto tak to beru jakoby jedno těleso s tím, že ještě tam neposlal se mu přesné zadání, protože přesné zadání se specifikovalo ještě během tady toho týdne. Dokážem to pak potom zaslat. Je to asi otázka na architekta města. Jo, potom, aby řekl, koho ještě ideálně by tam potřeboval, ale nebo prostě nominujte někoho a proberte to s ním. Možná, že to je to nejlepší. Ale vy jste komunikovali spolu, takže si to spolu asi dořešte. Tak, pan Blažek. Tak nevím, jestli jsme v dubnu mluvili o něčem jiným než dneska. Protože já jsem tady říkal, že anarchie vládne, opozice nám hází klacky pod nohy, kazí naši dobrou práci pro lidi a tak dále. A pak, když se projednával 7. bod toho VGP, tak teda ten bod VGP, tak v 7 odstavcích starosta s místostarostou se nezúčastnili hlasování.
nebyli ani pro, ani proti, zdrželi se. Minimálně ve třech případech, když se tohle projednávalo, včetně bodu, jestli kopnout do země nebo nekopnout. A nebejt pana Háce, který řekl, že se bude hlasovat o jednotlivých bodech, a ne en bloc, o všem, tak já nevím, jak by to dopadlo. A to mi říkali i lidi, co jsem chodil s petice po nich, říkali, já už to nepodepíšu, to už je hotový. Já mám zdroje, já dělám v kuchyni na 12 let a já mám zdroje, to prostě už nemá cenu s tím něco dělat. A pak si dočtu dneska nebo včera, pan starosta říká, jsem odhodlán zabránit jakémukoliv podobnému monstróznímu projektu. Tak já nevím teda. Když se jedná o tyhle body, řeknu, jsem pro nebo jsem proti. Ale vy jste se oba dva zdrželi minimálně ve třech bodech ze sedmi hlasování. Tak já budu reagovat, že to je na nás dva, aby jsme se zdrželi návrhu, které přiložil pan Haas na stůl. A to z toho důvodu, že místo výboru si myslíme, že stačí pracovní skupina, že se nebudeme vyjadřovat k něčemu, co neexistuje, že ten návrh neexistuje, není podán. A třetí je, pan zastupitel sám, jako určený pro územní plán, řekl, že nepotřebuje být zavázán zastupitelstvem, že nechce tady tomu, že neví, jaké bude přesné zadání. A to nemá nic společného s tím, jestli se kopne do země nebo ne. Před chvilkou tady pan Haas říkal, že rozporuje částečně to moje vyjádření kvůli tomu, že než se dostane vůbec investor do fáze zjišťovacího řízení a EIA, tak to je úplně jiná diskuze. To vůbec ne, ty usnesení, které tady byly, tak vůbec nebyly o tom. To je myšleno obrazně, že se bude kopat do země. Obrazně, ale že to bude na schůzi odsouhlaseno. A my vám jenom říkáme, že my necítíme potřebu, a stavební uzávěra. A my máme od právníku, a už tady máme indikace několika měsíců, že stavební uzávěra může být v této specifické situaci u církevní restituce velký problém z hlediska toho času, který tam nastal. My tu nebudeme hlasovat pro něco, co víme, že může ohrozit město. A můžu takže, maličkou, nebo jestli chcete, panem, můžu malou jednu připomínku. Jestli se dostatečně prokázalo, že odložení stavby školní jídelny bylo opodstatněné. To mě strašně zajímá. Školní jídelna, která teď se tam staví Pentagon. Výstavba, myslíte, jestli byla opustatněná. Železobeton, veliký, ohromnej, to bude tak. Kryt proti atomové. Já na to budu reagovat, ale asi, jestli už nemáte další věci. Pět let. Jo, děkuju. Tak já jenom na to budu reagovat, ale pak už to nechme na interpelace nebo dotazy občanů, že musíme uzavřít bod a je tady potom prostor pro občany. Jenom jídelna byla odložena, tenkrát to byla dohoda té koalice, která vznikla, to byla Živým pro hřeště ODS ČSSD, ač to bylo komplikované, protože to bylo v nějakém rozsahu, už bylo to téměř ústavního povolení. Schoda nakonec tady, nebo dohoda byla v rámci těch koaličních vyjednávání, že se tento projekt zastaví, postaví se nový. Ten nyní stojí, nebo staví se, a měl by být hotov do konce roku, jestli to bude leden, bylo zpoždění, záleží, kdy se rozeběhne jeho fungování, že tam bude ještě plno papíru. A proběhla na to architektonická vlastně vyzvaná soutěž nebo souběžné zadání, takzvané několika architektonickým kancelářím, a to samozřejmě sebou neslo nějaký čas. Tenkrát Rada města rozhodla o tomto projektu, a ten se staví. Samozřejmě je to 5 let později. Já jenom můžu říct třeba, že já jsem třeba podporoval jiný návrh té budovy. Dneska žil jsem se s tím, že máme tento návrh, a myslím si, že samozřejmě je důležité, aby se co nejdřív dostavil a začal sloužit lidem. Nicméně pan Knobloch měl k tomuto bodu ještě, nebo už ne? Už ne? Tak jestli někdo jiný k tomuto bodu? Někdo z občanů, tamhle vidím. Vážení zastupitelé, vážení občané, rád bych za petiční výbor vás seznámil a využil dnešního zastupitelstva k tomu, abych vás seznámil veřejně s peticí Stop logistickým gigantům, která byla spuštěna. Se můžete představit, děkuji. Se můžete představit, aby jsme... Dobrý den, jsem Pfeffer, praktický lékař a člen petičního výboru. Petice byla spuštěna dne 10. května letošního roku a k dnešnímu dni se pod ní sešlo více než 3200 podpisů. Petice vznikla jako nástroj k vyjádření postoje občanů k záměrům plánované na ploše P57Z.
Tyto záměry se různě vyvíjí, obdobně jako informace o nich. Skrze petici apelujeme především na veřejný zájem, který má město ctít a který spočívá vzhledem k situaci, v níž se nacházíme, k zajištění dalších, nespočívá v zajištění dalších pracovních míst, jak je někdy prezentováno, ale především k ochraně prostředí jako celku. Petiční výbor a osoby pod peticí podepsané dávají najevo, že jim na městě, v něm žijí, záleží. Trvají na dostatečné ochraně kvality života a životního prostředí. Tu nejlépe z našeho pohledu zajistí právě stavební uzávěra a následná úprava nedopracovaného územního plánu. Právě stavební uzávěra je prostředkem, která zamezí tomu, aby se před schválením nového územního plánu a s regulativy došlo na dané ploše k vydání územního rozhodnutí, stavebního povolení či k jiným nevratným krokům. Ještě bych chtěl předat slovo dalšímu členovi petičního výboru. Dobrý den, Václav Průšek. Odpovím vám na jednu otázku. Do zmíněné pracovní skupiny odborníků se přidáme, ale až poté, co Rada města vydá stavební uzávěru. Víc než 3000 podpisů pod peticí není málo. Proto vás žádám, abyste dali najevo, že vám tento hlas není lhostejný. A především, že jsou pro vás zájmy veřejné, je tady zájmy občanů Mnichova Hradiště na prvním místě. Petice a její výsledek je pro vás jako zastupitele rozhodně není závazný, to si uvědomujeme. To však neznamená, že podpisy pod ní nemají žádnou váhu. Každý podpis představuje konkrétního občana, který se k petici připojil a který chce jednoznačnou ochranu plochy. A právě tou je stavební uzávěra. Děkuji. Tak, děkujeme. Tak já bych to nejdřív komentoval za starostu města. První věc je, samozřejmě si vážíme aktivity, která tady vznikla, protože máte najednou stejné obavy, které máme my, a mají další občané ve městě a dokážou si o tom začít zjišťovat informace. To je první věc, takže za to děkujeme. Já už jsem panu Fefrovi děkoval v kině za to, že se zapojil svojí občanskou aktivitou do veřejného prostoru. Co se týká té petice, my jsme se k tomu několikrát vyjadřovali veřejně, takže já tady to nebudu další ten proces komentovat. Myslím, že jsme v nějaké fázi teďka toho, kdy dokážeme všem zastupitelům předat ty právní dokumenty, abyste viděli na to, jak složité to je s tou stavební uzávěrou. Chtěl bych tady říci, že stavební uzávěra jenom pro každého, aby věděl, jak funguje. Stavební uzávěra je dočasná věc. Je to dočasná věc do vydání nového územního plánu. To znamená, to není nástroj, který dlouhodobě zamezí výstavbě. To je nástroj, který na chvilku zamezí výstavbě. To je jedna věc. To, co zamezí nebo reguluje tu výstavbu, je právě ta regulace územního plánu. A nám samozřejmě jde o zájmy občanů tohoto města a proto jednáme tak, jak jednáme, a právníci potvrdili, že ten postup, který máme, tak s ním máme dál pokračovat, protože nechceme město vystavit právě nepříjemným momentům toho, že bychom ho poslali rovnou do soudní síně. Pokud si někdo představuje stavební uzávěru jako to, že se tam dočasně omezí to, že se tam nebude stavět a bude se hledat řešení pro tady tu plochu, tak to se děje. A v tom budeme pokračovat. A to je společný cíl. Takže to bych chtěl komentovat za starostu, jestli tady další zastupitelé se k tomu chtějí vyjádřit. Pan zastupitel Knobloch. Já děkuji za váš příspěvek. Jenom bych tomu řekl krátce. Samozřejmě petice, sbírání podpisů města, občanů města k dané situaci je asi v pořádku. V pořádku, co za mě není, jsou ty informace, které jsou v rámci té petice předávány. Já pakli, že bych ty informace neměl a přijde ke mně někdo s tímto petičním archem, který jste začali roznášet, tak na základě informací, které dostávají občané od vašich lidí, kteří ty peticní archy nosí a sbírají podpisy, tak to podepíšu za 5 vteřin také, protože
tyto haly, které na petičním archu představujete, já tady v žádném případě nechci. Co je na tom zarážející, je ta věc, že petice vznikla k datu, kde lidi, zastupitelé, kteří jsou podepsáni v petičním výboru, ty, kteří jsou podepsáni jako podporovatelé této petice, spousta dalších lidí, kteří se zúčastňují komisí města, tak byli průběžně informováni, co a jak se děje. A jestliže vy teďko tady 3200 podpisů, OK, já jsem rád, že občani se o to zajímají, ale tak, jak jsou interpretovány důvody k podpisu petice, netvrdím, že všemi, ale různými lidmi, kteří to po městě roznáší, je prostě pro mě nepřijatelná věc. A jestliže my jako rada města, jako vedení města dáváme na web, což je pro nás jediný veřejný kanál, stránky města, web města, informace, a vy nechcete tyto informace vnímat jako platné, což je vaše právo, názor na to máte nějaký svůj, tak pro mě 3200 podpisů beru jako velké číslo, ale ty podpisy by měly být podloženy tím, co v té době, kdy ta petice vznikla, kdy se ty podpisy sbíraly a sbírají se dodnes, protože nedávno jste se chlubili 3200 podpisů i přesto, že 21. května bylo v městském kyně projednávání, kde bylo jasně opět po několikáté řečena poslední fáze, protože tak, jak pan doktor zde sdělil, vyvíjí se jak jednání, stejně tak se vyvíjí informace z města. To dává, bych řekl, celkem logiku. Jenom bych poprosil, že sám blíží 3 minuty. Takže bych poprosil o to, aby to, co představujete, to, na základě čeho lidi podepisují petici, by mělo být dané k dané době a k danému posunu ve vyjednávání vedení města a rady města. To je za mě asi základní informace. Tak děkuji. Jestli můžu další zastupitele, pak bychom nechali reagovat. Dobře. Mohl bych poprosit teďka, vážení, mohl bych jenom prosit o krátkou reakci pana Průška, který se představil, potom se tedy vraťme k zastupitelskému stolu. Jenom krátká reakce. A ještě jenom dodám, podle jednacího řádu ke každé té věci by se měl zastupitel vyjádřit maximálně 2x a občan jednou. Snažme se to držet v nějaké variantě. Děkuji, prosím. Děkuji. Jenom krátká reakce na to vyjádření tady Ondřeje Knoblucha. Z mojí vlastní zkušenosti občany nepřesvědčuje ten obrázek. Občany nejvíc přesvědčují vyjádření rady a některých členů rady. S každým vaším vyjádřením ty podpisy přibývají a přibývají mnohem rychleji. Za nikým nechodíme. Děkuju vám. Tak, byl tady pan zastupitel Haas, chtěl mluvit. Ještě někdo další? Já bych se chtěl ohradit jenom proti té věci, že byly zveřejňovány neaktuální informace, o kterých jsme věděli, že jsou neaktuální. Já jsem to už dokládal, bylo to dotaz paní tajemnici, který jsem zasílal, žádal jsem jí o informaci a o mapové a jiné textové podklady k tomu, jaká verze areálu je aktuální a byl jsem odkázán. Stejně tak využil jeden z občanů možnosti zákona 106 a opět byl odkázán na tu variantu areálu, kterou jsme zveřejnili v petičním archu. Tolik asi za mě. Dobrý, já bych chtěl jenom za sebe říkat, vy jste mi poslali otevřený dopis, já jsem na něj reagoval, na vašem webu nebo Facebooku se moje reakce nezobrazila, já bych jenom chtěl říct, že jsem tam konstatoval, že v únoru zde bylo zastupitelstvo, kde vy a pan Jirásek jste vzali na vědomí moji zprávu, kde byl i odkaz na tu poslední variantu, která byla navržena investorem, ale nikdy nebyla zapsána oficiálně do zjišťovacího řízení a stavebního řízení. Je logické, že pokud tady byl obrázek, nebo ta varianta, která byla stažena v listopadu, a já jsem se pak ptal paní tajemnice, proč odkázala na tady tu variantu. Ona mi říkala jako zástupce státní správy, to, co poskytuje, toto bylo poslední, co veřejně podali. Já jsem říkal, potom tam nemělo být aktuální, aby to poslední, co bylo staženo v. Nicméně vy jste tady hlasovali a vzali jste zprávu na vědomí starosty už v únoru, kde jsem přesně říkal, že toto je příloha vyjádření architekta města z října, jestli se nepletu. Je to na webu města, můžeme se teďka dohadovat o tom, kdo jak tomu rozuměl.
Chtěl bych jenom říct, že to, co je v tom letáku, je vlastně bylo staženo oficiálně investorem v červenci roku 2018. To je jako fakt ve zjišťovacím řízení, to znamená v oficiálním procesu. Od té doby se to nikdy neobjevilo. To, co máte prezentované v té petici, byla tam změna ten areál PPL, to bylo staženo v listopadu 2018. Od té doby nikdy v procesu stavebního řízení nebylo podáno žádost o územní nebo stavební povolení na ty dvě velké haly, které tam jsou. To jenom tady je to jednoznačně jako veřejně doložitelné, pokud se podíváte na veřejně dostupný portál CENIA, který je věnovaný EIE státní, tak tam vlastně tady ty záměry jsou. Ať to je, jak to je, já úplně nemám, bych se tady nedohodoval o tom, co je za námi, ale spíš, co je před námi. Já jsem tam podal tu zprávu a podle mě to teďka na té pracovní skupině. Ještě bych chtěl tomu říci, že já považuji opravdu spolupráci na tomto za důležitou a konstruktivní. A jestliže možná změníte názor potom, až dostanete ty právní vyjádření, jestliže nám dvě právní kanceláře na sobě nezávisle řeknou, Rado města, dokud to půjde, na stavební uzávěru nešahejte, k tomu nám dali nějaký termín, kdy už je to pro nás jako ten správný. Do té doby vám hrozí taková sankce, protože je to specifika církevní restituce, tak my samozřejmě se budeme snažit tomu vyhnout a udělat maximum pro to, aby tam nevzniklo to, co bylo prezentováno nikdy, ale dokázali jsme najít správnou regulaci, ale nemusíme tam dávat stavební uzávěru. To je prostě zcela legitimní věc. Tak, někdo ještě z občanů? Tak paní Podzimková. Dobrý večer, děkuji za udělení slova. Já kvituju potěšeně, že začne fungovat pracovní skupina, která se bude podrobně zabývat regulací této plochy. Ale chtěla bych tady doplnit jednu věc, protože je určitě výborný, že pan starosta zmiňuje nároky majitele, vlastníka pozemku a jeho právo, ale měl by tady také zmínit, že právo města vložit stavební uzávěru v době projednávání návrhu územního plánu na plochu je naprosto legitimním nástrojem v případě, že chceme bránit veřejný zájem. Stejně tak, jak pan starosta říká, že konzultoval s právníky, tak my jsme také konzultovali s právníky a výše nebo náhrady v tomto případě, pokud by byla vložena stavební uzávěra, jsou silně hypotetické, nejsou vůbec na stole v tuto chvíli. A o co tu běží, a to bych chtěla apelovat tady na všechny zastupitele, že jde hlavně o to, aby plocha nebyla zahájena podle platného územního plánu. Protože jakmile bude zahájena podle platného územního plánu, jakýmkoliv i minimálním záměrem, i PPL, který tady má třeba ve městě podporu, a já vím, že už ten záměr je stažen, tak jakákoliv další regulace dodatečná bude velmi obtížná. Takže to je důvod, proč jsme přistoupili k petici, a proč apelujeme tady na zastupitele, aby přijali stavební uzávěru. Stavební uzávěra není nevratný krok. Stavební uzávěru může ten dotčený napadnout u krajského úřadu a ten ji buď potvrdí nebo zruší. Ale rozhodně ze stavební uzávěry neplynou pro město žádné finanční náhrady. Opravdu velice hypotetické. Děkuju. Tak, děkuju. Já to dovysvětlím, jednak stavební uzávěru apelujete na zastupitele, ale stavební uzávěru vydává rada města v přenesené působnosti. A přenesená působnost neznamená, že když vydá rada města, tak potenciální náhrady nebo škody by hradil stát, jak se domnívá jeden z dotyčných podporovatelů petice. Prosím vás, stavební uzávěru vydává rada města. Stavební uzávěra nese sebou nějaké riziko sankce pro město. My se taky domníváme po diskuze s právníky, že se samotnou stavební uzávěrou to riziko je nízké. S tím souhlasím. Problém je, že to je církevní restituce. A když tam vložíme, a to už se potom dočtou zastupitelé, tak nám to přináší problém s disponováním toho majetku. A to je pětileté lhuty.
A protože není žádný soudní judikát k tady tomu. Já vím, že tady kroutíte hlavou, tak my se ptáme renomovaných právních kanceláří, jak s tím máme naložit. A oni nám říkají, jestliže toto uděláte, nese to sebou a jsou tam tyhle ty důsledky. Vy už jste se, paní občanko, vyjádřila, tak já jenom to dám. A ty důsledky jsou právě v tom, že znemožníme majiteli další disponování s tímto pozemkem. A my se můžeme vydat tou cestou a nakonec třeba tou soudu vyhrajeme, anebo taky soud řekne, že ten váš postoj, který jste zvolili, milá rado města, byl s tím, že jste brali tady to riziko na vědomí a bude to mít takovýto výsledek. A já nevím, jak vy, ale já musím chránit město i z hlediska právních úkonů. A jestliže mám chránit město, tak musím se snažit najít to nejmenší riziko. A jestliže vím, že majetkoprávně dokážu toto území držet pod kontrolou, co se týká tohoto záměru a jednat s majitelem a do té doby nevznikne nový územní plán, tak přeci proč má rada města vstupovat do většího rizika? To je jako ta zásadní premisa, to, o kterém se bavíme, o tom tématu, kterém se bavíme. Je to věc na právníky samozřejmě. My jsme měli teďka, vlastně byli všichni členové rady tam přítomni, tu diskuzi s právníky a vlastně jsme měli poprvé diskuzi s tou právní kanceláří novou, kterou jsme oslovili a oni nám to potvrdili. Naopak nás ještě pár věcmi vyděsili a ty si hodně chceme nechat potvrdit na papír. Takže bych chtěl říct, že příští týden, doufám, že to bude příští týden, nabízíme všem zastupitelům, jestli budou moct převzít ty právní analýzy, začtěte se do nich, máte tady zastupitele opozičního za ČSSD, který je členem petičního výboru, takže věřím, že vám v rámci toho, že bude seznámen s těmi riziky, co to nese, jako zveřejnit a současně s tím, koho může obeznámit, takže vám řekne na to svůj názor. Není žádný důvod, aby my jsme nevkládali stavební uzávěru, pokud by to bylo možné, zvažovali jsme ji a proto jsme taky požádali právní kanceláře o rešerže. Co to znamená? Ne vložení samotné uzávěry, ale ty důsledky. Takže proto to zmiňuji. Tak, někdo jiný z občanů k tomuto bodu? Já bych jenom požádal pan Fefer krátce, protože mi tam v jednacím řádu, že občan má vystoupit jenom jednou. Tak jestli můžu ještě na závěr. Z těch důvodů, které tady zazněly, protože se asi úplně neshodneme v tom postupu, rádi bychom vyzvali zastupitelstvo města, chtěli bychom dát prohlášení, respektive návrh usnesení, aby zastupitelstvo města uložilo radě města na jejím nejbližším jednání projednat a přijmout usnesení ve věci vydání územního opatření o stavební uzávěře na prostor rozvoje plochy pro průmyslovou zónu označenou v platném územním plánu jako P57Z. A druhé, zastupitelstvo města doporučuje radě města vydat územní opatření o stavební uzávěře na prostor rozvoje plochy pro průmyslovou zónu označenou v platném územním plánu jako P57Z. Děkuji. Tak, protože nejste zastupitel, ať to jim přesně tam podle jednacího rádu, tak vy určitě budete vědět, pane kolego? Já abych vyjasnil, tak si osvojím ten návrh, aby jsme se tady nedostali do nějakého problému. Předpokládám, že nějaký plán máte. Takže já myslím, že my klidně o tom můžeme hlasovat, protože když nebudeme, řekněte, jsme nebudou kritičtí. Já jsem to několikrát vysvětlil za radu města, proč stavební uzávěra nemá cenu, proč je to větší ohrožení rady města. Říkám vám tady, že vám předložíme všem zastupitelům právní analýzy od dvou kanceláří, jestliže to nestačí, pojďme klidně o tom hlasovat, jenom řeknu, že samozřejmě to hlasování pro radu města není závazné. Nebo pokud má někdo jiný návrh a řekne nehlasujme o tom, můžete ho dát, budeme hlasovat o tom návrhu, nehlasujme o tom. Samozřejmě toto zastupitelstvo nemusí hlasovat o žádném návrhu, který je předložen na stůl. Může si každý navrhnout, že nechce hlasovat o té dotyčné věci. Tak to usnesení tady zaznělo. Je někdo pro to, aby se o něm nehlasovalo? Bylo to o tom, že chcete do... A jedno usnesení je tedy? Zastupitelstvo města ukládá radě města na nejbližším jednání projednat a přijmout usnesení ve věci vydání územního opatření o stavební uzávěře. Nebudu pokračovat, nebo... A druhé? A druhé zastupitelstvo města doporučuje radě města vydat územní opatření o stavební uzávěře. Jde nám o to, že občané v počtu 3200 se vyjádřili k nějaké tezi a považovali bychom za vhodné, aby alespoň rada města
se touto věcí na svém jednání zabývala a přijala k tomu stanovisko. To chápu, jenom stále tady opakuji dokola, že pokud pro mě, pokud jste neměli dostatek informací o tom a předáte informaci, že stavební uzávěr je nejvhodnější řešení a právní kanceláře, které poptá město a jsou to renovované právní kanceláře, které jsou zaměřené na ekologii, říkají, že to nemáme dělat a že s tím máme rozhodně vyčkávat, tak je potom samozřejmě vaše odpovědnost, jestli řešíte informaci, která je relevantní a je vhodná nebo ne. To jenom říkám. Samozřejmě já jsem s několika lidmi, kterou tu petici podepsali, jsem to konzultoval. Oni samozřejmě vůbec nevěděli, oni jim se nelíbily haly. Chápu, že dávají nějakou podporu tomu, aby tady nevznikly. A jedna z variant je samozřejmě, že my potom jednotlivě jako zastupitelé se pokusíme obejít nebo kontaktovat téměř všechny ty lidi a vysvětlit jim, jak to vypadá vlastně. Pokud chcete, můžeme hlasovat o tom, my samozřejmě to v radě se tím můžeme zabývat a můžeme samozřejmě tu stavební uzávěru případně neschválit, pokud nám právní kanceláře řeknou, není to potřeba, ohrožujete město, vzniká možnost na náhrady nebo jiné ohrožení. Tak, máme tady ještě paní Rydvalovou. Odmítám hlasovat, protože nebudu hlasovat o něčem, o čem nejsem úplně přesvědčená a pokud nemám vyjádření právníku a nevím, jaký to bude mít dopad, tak nevím, proč bych se tímto způsobem nějak vyjadřovala. Prostě chci vědět, jaký bude názor právníku, protože sama tohleto za sebe rozhodnout nemůžu. Pan místostarosta. Teda pokud je v tady tom jakoby argumentovanou peticí a počtem 3200 hlasů a pokud tato petice nebyla předána na podatelnu nebo vedení města, myslím si, že nelze tady to zkontrolovat, je to pouze ústní tvrzení pro mě teďka, i když mu jsem ochoten věřit a já proto dávám protinávrh o tomto nehlasovat. Nehlasovat tyto dvě usnesení. Dobrá, hlasujeme o tom, jestli se nemá hlasovat o těchto usneseních. Ano, je to protinávrh? Omlouvám se, takže nejdřív tady hlasujeme o tom, že bereme na vědomí zprávu. Omlouvám se, teďka jsi mi tady zmizela. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu Rady města o aktuálním stavu plochy P57Z platného územního plánu v lokalitě průmyslové zóny Mnichově Hradiště ze dne 5.6.2019 předloženém znění. Kdo je pro? Kdo je proti? A zdržel se? Přítomno 20, pro 20, proti nikdo, nezdržel se nikdo. Tak. Nyní byl návrh na ty dvě usnesení a pan zastupitel Mareš dává protinávrh nehlasovat o těchto usneseních. Takže já musím dát nejdřív tedy, zda nemáme hlasovat o těchto usneseních. Jo? Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo je pro? Kdo je proti? A zdržel se? Takže přítomno 20, proč 14, nebo kolik to je? 14 pro, proti 4, zdrželi se 2. Dobře, usnesení bylo přijato. Já bych tomu chtěl říct, že příští týden předpokládám, jenom mě neberte datum, že nevím, kde nám to přesně právníci dovybaví, přijdou právní názory. Každý ze zastupitelů bude mít možnost si je převzít. Po těch právních názorech předpokládám, že na zastupitelstvu září, buď to bude navrženo znovu tyto
znovu tyto usnesení a všichni zastupitelé se s nimi seznámí a budou moci zvážit, jestli chtějí znovu o těchto usnesení hlasovat, nebo jestli si myslí, že přistoupení k tomuto usnesení je bezpředmětné. Je to, krom toho je to teda dostatečně zase kvalifikované v tom, že se každý s tím budete moct seznámit, máte celé léto na to si to nastudovat. A já myslím, že to bude někde kolem 50 stran, to tak typu 60 celé právního textu. Pan zastupitel Knobloch? Já doufám, že úplně na závěr. Tady přesně je vidět to, jakým způsobem vy k tomu přistupujete. My máme respektovat vaše názory, ale vy nerespektujete naše. My nějakým způsobem se snažíme, není nám to příjemné to, že jsme se do této situace dostali, o tom jsme se bavili, to nám doufám, snad věříte, to, že tato situace nastala. Kdyby tato situace nenastala dalších 10, 20 let, tak si myslím, že všichni, co tady v tom sále sedíme, jsme nejšťastnější lidi v Mnichově Hradišti. To, že tato situace nastala v tomto okamžiku nebo před rokem, není a chyba ani naše, ani vaše, ani nikoho jiného. A děkuji, že paní Podzimková odchází, je to přesně vidět, jakým způsobem je ochotná přijímat názory druhé strany, ale snažíme se fungovat tak, aby jsme to město ochránili. Máme nějakým způsobem podklady, které získáváme v rámci města, v rámci právní analýzy a vy máte taky nárok na to získat si svoje. Ale pojďme se respektovat, ale vy nás nerespektujete, vy nám tady nadáváte, vy nás tady okřikujete, jak to je, jaký jsme hajzlové. Nezlobte se na mě, to je ubohý. Tak, a to je přesně to, jakým způsobem vy jste ochotní komunikovat druhou stranu. Já bych požádal o zastavení tohoto komentáře, děkuji. Pojďme prosím vás držet klid v tomto sále. Já bych jenom zopakoval k tomu, že všem zastupitelům budou předány ty právní názory, tak se na to podíváte. Projdete to a budete se moc rozhodnout, stejně jak říkala paní Redvalová, pokud se s tím seznámí, můžu o tom hlasovat. To není nic zlého. Já si nemyslím, že by jsme během léta se stalo cokoliv, co by vedlo k tomu, že by zde vzniklo územní rozhodnutí. A i kdyby tady mělo vznikat územní rozhodnutí, musí předcházet zjišťovací řízení. To zjišťovací řízení je veřejné, potom následuje EIA, pokud bude zvolena krajským úřadem. Takže všichni máte přístup nejprve do tady té části a do té doby není potřeba stavební uzávěra. To je jako je snad jasné každému faktologicky. Máme tu ještě pana Háze k tomu. A jenom fakticky. Každý zastupitel si mohl přečíst analýzu společnosti Frank Bold, která toto řeší, tudíž nějaké penzum informací máme. Ten návrh usnesení byl ohledně toho, aby rada vůbec vyjádřila svoje stanovisko. Tím opravdu není potřeba cokoliv k tomu dodávat. A chtěl bych jenom poděkovat kolegům, kteří chtěli dát prostor pro to hlasovat, protože si myslím, že to je obrázek kvalitní politické kultury, bez ohledu na to, že spolu můžeme věcně nesouhlasit, tak bychom aspoň mohli si umožnit o tom hlasovat. Myslím si, že to víc vypovídá o tom, v jakém stavu dnes jsme. Ještě bych chtěl říct, že rada tady to může hlasovat bez toho, aby to zastupitelstvo uložilo nebo doporučilo. Pokud se rada rozhodne o tom hlasovat, jakýkoliv z radních to na jakémkoliv zasedání rady navrhne, tak se o tom bude hlasovat a vznikne z toho usnesení, jestli bylo přijato, nebylo přijato pro nebo proti. Tomu ve věci stavební uzávěry zastupitelstvo nepotřebuje, ta rada nepotřebuje zastupitelstvo a radní z těch dosavadních informací, jak vidíte, k tomu zatím nepřistoupili. Tak, já bych navrhoval, že bychom, dobře, ještě tam my máme teda, vy už jste dvakrát k tomu bodu mluvili, my tady jen proti řádu, vy říkáte, aby jsme dodržovali řád, tak nicméně ještě každý jednou. Jenom opravdu stručný dotaz, nebo respektive je to takový apel. Já si myslím, že uklidnění situace by výrazně pomohlo, kdyby ta zpráva, která vyjde a kterou budete mít během týdne k dispozici, byla veřejná. Osobně se domnívám, že stojíme proti velice silnému investorovi, respektive silnému majiteli pozemku, který si zcela jistě je vědom svých práv. A tudíž představa, že zveřejněním posudku právní kanceláře cokoliv my zradíme, je naprosto mylná. Ten ať už majitel pozemku nebo případný investor má za sebou velice silné právníky a tyhle ty analýzy má. Takže jemu žádnou novou informaci neposkytneme. Samozřejmě nám, jako občanům petičnímu výboru, pokud by z toho posudku jednoznačně vyplývalo, že stavební uzávěra je spojená s rizikem náhrad, a skutečně ty informace, které máme, je, že to je navýsost hypotetická věc, tak
to riziko prostě nehrozí a uklidnilo by to celou situaci. A druhá věc, pokud tady apelujeme na to, aby byl veřejný pořádek, aby je to i konec konců ve strategickém plánu města z roku 2016, který jasně říká, že podobné projekty, které původně byly představené, přestože teďka se tvrdí, že nic nevznikne, aby tady na území Mnichova Hradiště vůbec nevznikly. Je to i konec konců součást volebního programu, pane starosto, vaší strany, vašeho spolku, že budeme rozšiřovat zeleň, že budeme maximálně bojovat proti nárůstu dopravy. A jenom toto je společný cíl a pokud ten společný cíl máme, tak zkusme se najít nějakou společnou debatu, aby tento projekt vůbec nevznikl a nevznikaly projekty ani podobné, ani které budou představeny za měsíc. Samozřejmě chápu, majitele pozemku má právo, pan Knobloch o tom mluvil, prodat svůj pozemek a tak dále. Ale my jako občany města, nebo město jako takové, má naprosto právo ctít svoje zásady, vize. I proto vznikla petice, aby jsme tuto skutečnost připomněli, že jsou tady zásady pro výstavbu, že jsou tady, že je strategický plán, že je tady spoustu dalších vlastně obecných zájmů, aby tohle to vůbec nevzniklo. Tak, děkuju. Já jenom budu reagovat, protože vznikla petice proto, abyste připomněli, že tady existují zásady pro výstavbu. Ježišmarja, zásady pro výstavbu tady aplikujeme už rok. A, dobře, omlouvám se, tak to je nedorozumění. Jenom chtěl bych říct, až se všichni seznámí s tím zastupitelé, případně kontrolní výbor, pokud teda bude chtít, s těmi právními dokumenty, pojďme se bavit o tom, jestli to můžeme zveřejnit. Já bych hrozně rád, ale já jsem tady občany volen na to, abych chránil město. A pokud mám obavu v to, že vydám tento dokument do doby, než o té věci bude rozhodnuto, třeba vydáním územního plánu, a předám tuto informaci, protože když ho zveřejním na webu, tak to dávám developerům. Jestliže to dělám a mám obavu o to, tak já se prostě musím chránit město a potom to radši samozřejmě neudělám, protože vím, že město vrhám do pozice slabšího v ten moment. Jestliže se tady jedná o právní v zásadě boj, že ničím jiným to není, tak jak to asi bude pro nás jednoduché, když vyložíme všechny karty a řekneme, takhle to je, tak se do nás dál strefujte, pane developer. To bude samozřejmě mnohem složitější situace. Proto já říkám, dáme to všem zastupitelům, dáme to kontrolnímu výboru a protože musím chránit město, tak raději říkám, toto zatím nedělejme. V momentu, kdy o tom bude rozhodnuto, udělejme to. Moc rád, já se těším na ten moment, až to budu moc veřejně zveřejnit. Tak, ještě pan Průšek, ale prosil bych ho poslední komentář k této věci a je to zcela proti jednacímu řádu. Děkuji vám, já to trochu odlehčím. Já radši důvěřuji lékaři než politikovi. A jednu věc, máme tady takový menší dluh. Já bych byl velice rád, kdyby Ondřej Knobloch zvážil jakoukoliv formu omluvy panu Vopatovi a panu Patočkovi. Tvoje vystoupení v kině vůči nim bylo velmi nevhodné. Oni jsou součástí tohoto města a jeho okolí. A já na rozdíl od tebe je vždycky velmi rád potkám. To, co ty nazýváš chybou, já nazývám vývojem. Tenkrát bych taky byl třeba proto, aby ta plocha tak zůstala. Dneska je tomu jinak. Děkuju. Tak, nechme to, já bych tedy poprosil o rychlou reakci a pak už bych zastavil tu diskuzi, protože jako předsedající můžu, myslím, že většina věcí byla řečena. Poprosil bych krátce, Ondřej. Já nevím, za co bych se měl omlouvat. Já jsem v kině vůči panu Patočku a vůči panu Vopatovi řekl, že oni jsou ti, kteří to v roce 95 změnili a že se za to na ně v žádném případě nezlobím. Že to byl nějaký vývoj v tom daném roce a já jsem žádal o to, jestli by se mohli pouze vyjádřit k tomu, jaký důvod je k tomu vedl. Nepamatuji se, a myslím si, že nás tam bylo dost, že bych řekl, nebo je nějakým způsobem urazil, nebo je obvinil z toho, že oni jsou ti, kteří mohou za to, že dneska tento problém řešíme. Pouze jsem tam řekl, že tam máte zastupitele, kteří v roce 95 toto změnili, měli k tomu důvod, že se za to na ně nezlobím a pouze jsem je vyzval k tomu, jestli můžou říct ty důvody, které je k tomu vedly, protože za mě ty důvody byly ty, které jsem tam sděloval. Předpokládalo se, že se tam bude rozvíjet průmysl. To je celé, co jsem řekl. Takže opět překrucujete fakta tak, jak vám to jde. Tak případně to nechte nějakou osobní diskuzi. Já bych tady směřoval, vlastně máme tady schválené jedno usnesení, to bude na vědomí. Naproti návrh nebylo přijato tamto usnesení. Já jsem to sdělil, že budou předány právní dokumenty všem zastupitelům ty analýzy. Předpokládáme, jsme dneska
říkám, jak jsem říkal, nejdřív to asi budeme mít v úterý, předpokládám, že do konce týdne prostě příštího budeme mít snad věci hotové a budeme moct vyzvat zastupitele, aby si je převzali. Pokud někdo ze zastupitelů, až se přečte ty právní analýzy, si bude stále myslet, že stavební uzávěra je teďka tou nejvhodnější variantou, nechť, jestli je v radě města, je to navrhne v radě města, jestli je člen zastupitelstva, i to navrhne na dalším zasedání zastupitelstva. Ukončuji tady ten bod, který jsme měli. A samozřejmě většina lidí asi dneska přišla hlavně kvůli té průmyslové zóně. Já bych tomu ještě jenom chtěl říct, že vy jste říkal ještě o uklidnění, tam jeden kolega povídal. Já bych jenom chtěl říct, že opravdu v danou chvíli není podaný žádný záměr. A kdyby ten záměr se podával v takovémto rozsahu, tak na něj musí být nejdřív zjišťovací řízení. To zjišťovací řízení bude veřejně zveřejněno na portálu Cenia. Bude na úřední desce města. Jestli někdo nevěří zastupitelům města nebo radě města, stačí si toto kontrolovat. Je to veřejný, musí to být veřejný. My nemáme důvod to schovávat. Takže pokud si myslíte, že něco tam mezi tím probíhá, že by tam proběhlo toto, tak prosím, máte tyto nástroje. Máte nástroje vstupovat do toho zjišťovacího řízení, jako měli třeba i obyvatelé na Černé silnici, když se jich to dotýkalo. Takže určitě to není tak, že by to dneska bylo, kdo ví, co se tam děje. Je to tak, že pokud se to bude dít, to znamená, přijde záměr nějaký, musí do zjišťovacího řízení, objeví se na úřední desce města, objeví se na portálu Cenia. To jsou veřejné portály. Takže nás můžete kontrolovat velmi jednoduše. A vlastně nebo nás, ten záměr, že my do toho ještě v ten moment vůbec nemusíme vstupovat, jako město Mnichovo Hradiště. Tak to jsem chtěl říct na závěr. Ukončuji tady tento bod, pokud můžu, nebo pane Knoblo, byste se taky vyjádřil moc krát k tomu, tak já nevím, jestli tam není technická. Ne, dobře? Technická by byla jenom to, kdo koho tady uráží, když už jsme se... Poprosil bych, jako, aby jsme s tomhle dál nepokračovali. Tak, případně si to vyříkejte potom tam osobně. Jenom já bych chtěl říct, že my jsme tady opravdu jako v situaci, do které toto zastupitelstvo bylo vrženo územním plánem. Neschváleným územním plánem. To, že nový územní plán vlastně tady tu variantu taky umožňuje s nějakými podmínkami. A musíme ji vyřešit. Ale to neznamená, že tady máme do sebe, na sebe tlačit a vydírat se, aby jsme udělali to či ono. My jako Rada města každý ten krok zvažujeme. Je to největší priorita. Já na tom osobně za poslední půl rok trávím průměrně 2-3 hodiny denně. Proto nám samozřejmě začíná ujíždět i vlak v jiných věcech a už zvažujeme, že vezmeme někoho dalšího, abych si já nemusel furt jenom komunikovat ohledně toho, protože tohle je skoro už na českého mluvčího. My to děláme po nocích, všechny ty vyjádření. Takže prostě bych chtěl říct, že je to opravdu hlavní priorita města. Tak, uzavírám tento bod. Nicméně, měli jsme tady, potom to budu mít ještě interpelace občanů. Chápu, že většina věcí už byla řečena, nicméně otevírám tento bod i pro další, jestli ještě chtějí něco říci. Nebo mají jiné věci, nemusí to být samozřejmě v průmyslové zóně. Pan zastupitel Koloc. Já jsem se jenom doslechl, že byl odejít pan Miroslav Picek z funkce velitele jednotky dobrovolných hasičů, tak jsem chtěl vědět, co je na tom pravdy a jaká byla příčina toho odvolání. Tak děkuji za otázku. Já bych možná dal slovo panu místostarostovi, který má v kompetenci hasičinu. Ano, není to tak úplně přesné, minulý pátek jsme oznámili záměr panu Pickovi i jednotce sboru dobrovolných hasičů záměr o jeho odvolání, nicméně ještě nedošlo k tomu. S jednotkou jsme se dohodli, že nám do konce června dá návrh nějakého lepšího fungování jednotky. Je to hlavně z komunikace jednotky s městem, s pracovníkem krizového řízení a tak podobně. Doposud vlastně, poslední dobou tady to neprobíhalo úplně nejlíp. Určité mezery v komunikaci, potom nějaké nedorozumění tam vznikaly. Byla tam dost napjatá situace právě mezi referentkou na krizovém řízení a velitelem jednotky.
vygralovat to vlastně při předání teďka nového hasičského vozu, kdy nebyl brán zřetel na to, že vlastně tato referentka musí zpracovat veškeré doklady o přebírání a pan velitel naplánoval předání bez ohledu na její nepřítomnost na radnici. Těch věcí tam je víc, kolikrát pan velitel vystupoval za město při nějakých jednáních, i když k tomu neměl úplnou kompetenci. Takže teďka do konce června čekáme na návrh jednotky, jak by si představovala komunikaci, spolupráci s městem. Nechali jsme v tom trošku volnější ruku. Děkuji, já k tomu můžu jenom říct, že jsem velice překvapen, ale to je asi všechno, co bych k tomu chtěl dodat. Já možná to dám ještě za starostově ze zákona, po tomto rozhodnutí ten finální podpis musí být na starostovi. Já teď se mi nevede dohledat ten e-mail, já jsem, nevím, který to byl, myslím, že to je minulý týden, předminulý týden, jsem dostal informaci právě od krizové referentky, která zajišťuje krizové řízení, že odmítá už dál spolupracovat s panem velitelem a že nemůže dál zajišťovat svoji agendu na úseku krizového řízení, protože ji nepředává informace a jednal nad rámec svých kompetencí a ohrozil vlastně tu dotaci a předání té nové cisterny. To nám bylo řečeno, probíhaly tam dlouhodobě problémy v komunikaci a mě jako starostovi zůstala možnost, že buď to budu mít za chvilku, a což ta dotyčná řekla, že jestli to bude tak dál fungovat, tak ona jich nepodává výpověď. Takže bychom přišli o tuto referentku, které si myslíme, že právě funguje velmi dobře z hlediska celého toho úseku a značná nespokojenost je i u pana místostarosty. Na to konto já jsem to řešil ne i hned, ale vyslechl jsem si tedy ty informace a řeknu na rovinu, že jsem dal volnou ruku panu místostarostovi z hlediska hasičiny poslední půl roku. Řekl jsem, byly tam komunikační problémy, já evidentně, nebo já a velitel, co se týká těch věcí, tak si myslím, že bude někdo jiný, když s ním bude komunikovat. Zde je referentka, zde máš, Honzo, svoji místostarostování. Předal jsem mu všechny záležitosti, vlastně pan Bína mu to taky předal, ty informace. A po půl roce se dospělo k tomuto. Jestliže pracovník, zaměstnanec městského úřadu nedokáže zajistit krizové řízení, alespoň to prohlašuje, a pro nás je to, vy to znáte, pane Kolonec, pro nás je to, jestliže to nezajistíte, tak je to prostě jako ten největší průšvih. A já teď vůbec nechci říkat, že funguje jednotka špatně z hlediska výjezdu. Já si myslím, že z hlediska výjezdu to funguje velmi dobře. A myslím, že i pan místostarosta, bývalý emeritní Bína, by mohl potvrdit, že to bylo velmi složité komunikačně a že když se nám třeba stane, že nevíme, jestli je zpátky auto ve výjezdu nebo není a nemáme pak hodně toho informace, tak je to velmi složitý moment. Já jsem tomu jednání šel, bylo to složité s jednotkou, jednotka dál funguje, za což je chci pochválit a poděkovat jimi, i z hlediska výjezdu. Navrhli jsme, že by se mělo hledat řešení uvnitř toho týmu, navrhli jsme jednotlivce, řekli jsme, že mají do konce června čas na to, aby nám řekli, jak by to mohlo fungovat. Jedna z variant je, že by pan velitel, nebo jedna z variant, která tam byla diskutována, bylo, že by pan velitel zůstal velitelem, nicméně je potřeba si přiznat, že z hlediska komunikace, jednání veřejných a materiálu jako papíru, když to řeknu jednoduše, tak opravdu by jednotka měla pověřit někoho jiného a tam je opravdu hodně kroků. Pokud někdo ze zastupitelů bude mít zájem, je možné to prodiskutovat s panem místostarostou. A mimochodem tento krok, sám víte, jak to funguje, to není věc, kterou chcete udělat. To je věc, kdy už opravdu víte, že už to je složitý a že nevíte, jak dál. Takže chtěl bych jenom říct, my jsme to tady měli vlastně do různého, já jsem chtěl taky, aby pan místostarosta o tom podal zprávu, my jsme ohlásili ten záměr, řekli jsme, za nás je to teďka neudržitelné, současně s tím, že i tu referentka říká, že pokud ten vztah zůstává tento, tak podává i hned výpověď a hledáme řešení. Jinak z hlediska jednotky chci ujistit, že nám potvrdili chlapi, že dál jezdí na výjezdy. My s nimi mluvíme s jednotlivými členami a vysvětlujeme jim to, protože samozřejmě oni nevidí do toho fungování z hlediska města a jednotky. A
a nevidí ty každodenní problémy, které máme, a vidí spíš do těch problémů z hlediska aut a výjezdů, a tak se bavíme s těmi jednotlivými členy jednotky o tom, jak s tím dál. Jinak samozřejmě hasičský záchranný sbor Středočeského kraje dál zabezpečuje požární ochranu, naše jednotka zálohu, a je vidět, že i oni hledají řešení a že mnozí z nich chápou, že to pro nás jednoduché není. Pozitivně bych chtěl říct, jednotka je nyní skvěle vybavena, už přijela nová Tatra, nová cisterna, vlastně nové auto. Ta stará Tatra, která je teda konstrukčně podobná, ale rozhodně ne tou nástavbou, je z roku 88 nebo 9, jestli se nepletu. Máme o 30 let mladší auto. Z hlediska výbavy na tom ta jednotka teďka velmi dobře. Proto chápu, že to některé překvapilo. Hledáme řešení. Tak, ještě někdo zastupitelů, nebo někdo tady v rámci interpelacích? Martina Štrojsová? Jo. Dobrý den, já bych ještě krátce chtěla k VGP parku. Pan Knobloch a starosta tady říkal, že je to nepříjemný pořád vysvětlovat a zabývat se touhle situací. Já musím teda za sebe říct, že mně to taky není úplně příjemný, ale dělám to s nějakou myšlenkou, že já, když jsem se o tom dozvěděla v lednu, že něco takového má vzniknout, viděla jsem právě ten obrázek, k čemu to má sloužit ty haly, tak mě ani tolik nevadilo, že by se zastavilo pole, i když nechtěla bych, aby to bylo tak velký, ale hlavně, když jsem se na to podívala, k čemu to slouží, tak jsem si říkala, velký skladiště, průmysl, ani nevíme pořádně, kdo tam bude. A toho jsem se prostě zděsila a říkala jsem si, ne, to tady nechci. A vy teďka říkáte, že máte hodně práce s tím vysvětlovat občanům, jak to je, ale já třeba, kdybych byla starostka tohohle města a přišel za mnou investor a ukázal mi to, co tady chce postavit, tak první, co by bylo, tak bych třeba šla za těma, komu věřím, nebo za komisí životního prostředí a řekla bych, podívejte se, hrozí nám tohleto. Podle mě, kdo se na to podívá, tak hnedka si řekne, že to přinese víc negativ než pozitiv, kdyby se to opravdu postavilo. A vlastně už od začátku, co bych to věděla, tak bych se snažila nějak právě ty informace šířit mezi lidi, oslovit třeba tu firmu VGP, aby udělala veřejné projednání, aby to probrala s lidma, co třeba tomu městu nebo lidem to přinese za plusy, mínusy. A tohle, když jsem se to v lednu dozvěděla, tak to mě hodně mrzelo, že tohle se mi nedostalo jako občance. Jo? A když jsme vlastně i z komise životního prostředí na pana starostu apelovali, že jsme si to museli vydupat, že bychom o tom chtěli taky jako mít víc informací, diskutovat, říct svůj názor, tak vlastně se zvolala ta komise životního prostředí a tam, i když tam vlastně byl pan starosta a řekl nám, že ten poslední návrh, že třeba můžou být nějaké změny, že třeba můžou být ty haly o trochu menší, udávalo se tam třeba 10, možná 20%, tak my jsme stejně řekli, že i tak je to pro nás neakceptovatelné, že spíš vidíme ty negativa a že se toho bojíme. A vlastně jsme odhlasovali, aby se radě města doporučila ta stavební uzávěra. Jo, a ještě chci teda říct, mě mrzí, že tady jsem slyšela, že jsme vlastně těm lidem nedávali pravdivé informace. Já jsem opravdu chodila za těma lidma a říkala jsem, město to chce dělat tak a tak, teďka už třeba, my když jsme tu petici, když jsme tu petici vydávali, jo, tak ještě hrozně rychle, tak prostě to byly aktuální informace, teďka třeba je to trochu zregulovaný a ty lidi dostávali ty informace, teda aspoň ode mě, a nepřipadám si, že bych za těma lidma chodila a strašila je, jako třeba pan Knobloch mě tady říkal třeba na té komisi životního prostředí. A ještě jsem chtěla úplně naposledy, že když si teda všichni zastupitelé přečtete tu zprávu od právníků, tak by asi bylo dobrý zvážit, jaký třeba náhrady město by muselo platit. A
dát na váhu, jestli prostě by se nám třeba, to je možná kacířská myšlenka, ale jestli by se nám třeba nevyplatilo jako městu do toho rizika jít, do toho soudu. A i kdyby prostě ty náhrady, i kdyby, nedej bože, jsme to prohráli, i když to je hypotetický, jak se tady hodněkrát říkalo, tak jestli by to jako nevyvážilo to, že by nám tady třeba mohl vzniknout to, co prostě by mohlo vzniknout, jo? Že by tady prostě bylo spoustu nových míst a třeba bezpečnost, školky by musely být rozšířený. Děkuju. Jo, já jenom řeknu, že já jako starosta města hlavně musím respektovat zákony, postupy, normy zastupitelstva a ten proces a rozhodně nemůžu, vůbec teďka nemyslím zlé, uči komukoliv, prosím vás, z druhé strany nebo tady ze strany petice nebo opozice, nemůžu je děsit. Jakmile vidím, že jsem v nějakém momentu toho procesu od zjišťovacího řízení po EU, po územní rozhodnutí, tak v ten moment, pokud je něco dohodnuto nebo připraveno k dohodě, aby o tom jednala rada a zastupitelstvo, tak v tu chvíli má smysl to veřejně projednávat. Já určitě uznávám, že v nějaký moment se mohl ten druhý záměr, i když on nakonec taky byl stažen, projednávat v komisích. Já jsem šel jako prvnímu, i hned jsem směřoval tu informaci architektovi, odboru IKH, to byli ty, kteří se k tomu vyjadřovali. Takže to jenom k tomu a rozhodně nemůžu dělat to, že bych najednou chodil a říkal, podívejte, co tady vznikne, pojďme proti tomu i hned bojovat. Já musím zjistit, jaké tam jsou podmínky a pan místostarosta mi několikrát říká, že je hrozně rád za to, že jsme si prošli nějaký proces, že jsme v rámci toho procesu zjistili opravdu maximum, jak můžeme s tou plochou nakládat. A mimochodem jsme tady v červnu 2019 a jestli je mi něco vytýkáno, jsem o tom nemluvil, tak firma nemá žádné povolení. Jenom chci tady to říct, já si vážím ty aktivity, ale chtěl bych rozhodně říct, že jak je vidět z hlediska toho stavebního řízení nebo zjišťovacího řízení, že vlastně od listopadu není nic podáno a už v březnu bylo jasné, tenkrát i radní, kteří tam byli, že na tomhle se prostě nedohodneme. Je to kvůli tomu především, že jsme tady schválili zásady pro rozvoj ve městě Mnichově Hradišti. A to je dokument, pro který pro tady toho developera evidentně nebyl překročitelný s tím, co přišel. Což je dobře. My jsme tady sami sebe, tou prevencí, zavázali k tomu, že takovýhle záměr nemůže vzniknout. Jenom bych chtěl říct, že tady to má fungovat. Jo, tady to má fungovat způsobem, že tady je vlastně vstup občana a pak vyjádření zastupitelů a další. Jenom, jestli tam ještě někoho z občanů, ještě máme dva, dobře, poprosil pana Luku a potom o nějaký souhrn. Určitě. Dobrý večer, já se jmenuji Václav Luka, jsem tady občan Mnichova Hradiště. Já bych měl dvě věci, jestli je to možný, krátký. První věc je, že mě zaráží, že už, jak říkáte, přes rok víme o tom, že tady nějaký investor je a něco podobného, co jsme se mohli podívat na webu města, tak chce tady postavit. A my máme právní analýzy až v úterý. Není mi to jasný, proč třeba jsme nějaký právní analýzy nechtěli už v červenci 2018 a měli bychom třeba teďka víc jasno. To je dotaz. A druhá věc, kterou chci říct, není dotaz, ale apel. Já jsem strašně rozčarovaný z toho, co jsem tady dneska viděl. Jsem z toho skoro nešťastný. A já bych chtěl apelovat na všechny zastupitele. Já myslím, že to je náročný tady sedět a pak ještě rozhodovat. Podívejte se na to video, který se tady natáčí, třeba za týden. Projděte si body, které byly připomínkované. Podívejte se na to, jakým způsobem argumentovala rada města nebo radní. Dokázali odpovědět na ty připomínky, které opozice vznášela. Jenom se na to prosím vás koukněte, uvidíte. Děkuju. Třeba příští zastupitelstvo bude lepší. Díky. Tak, já bych to jenom zopakoval, že my tady s vámi diskutujeme už hodně dlouho. Já jako předsedající bych to mohl kdykoliv zarazit, ale nechci, protože tady má probíhat diskuze demokratická o tom. A to je všechno, co k tomu řeknu. Ta tady probíhá a my hledáme ten nejlepší způsob řešení. Tak, pan Knobloch, jestli na to chce reagovat nějakým
konkrétním relevantním komentářem. Já jenom na paní Štrojsovou, přesně jak to tady jste teďko řekla, vy jste v lednu zjistila od pana starosty, že ty haly, které jsou v tom plánu, budou minimálně o 20% menší. Teď se... v únoru. Tak v březnu. Teď jste to tady řekla, že jste měla tu informaci. A i přesto roznášíte petici, kde jsou, můžu, nechte mě domluvit, kde jsou nákresy z loňského roku, které jednoznačně už v loňském roce byly ty, které v životě tady nevzniknou. A to, že vy jste těm lidem to vysvětlovala tak, jak jste to věděla, je v pořádku, to jsem rád, ale věřte, že já jsem byl po pár petičních místech, kde jste to měli položeno. A ty lidi, kde to předávali v těch krámech nebo v těch místech, tak ty věděli pouze, že tam je leták, že tam je podpisový arch, těm lidem to ukazovali a podepište to, protože tohle tady může vzniknout. To je to, na co já apeluju. Já nerozporuju to, že někdo z vás tomu dával přesné instrukce, ale těch petičních míst bylo mnoho a někteří ty, kteří to petiční místo přijali, tak když jsem se u nich stavoval a ptal jsem se jich na to, jak o tom jsou obeznámeni a co vědí, tak o tom mnoho obeznámení nebyli. Čili to je jenom ten můj apel, netvrdím, že všichni, ale proto pro mě to číslo je naprosto zkreslené. Děkuju. Tak jenom aby tady neprobíhala další diskuze, pojďme teda k dalšímu vystoupení občana případně a já bych chtěl říct, že pokud nedokážeme do 10 minut zastupit svou ukončit, tak vyhlašuju přestávku hygienickou, protože jinak myslím, že někteří už došla voda a tak dále. Tak, jestli, kolik prosím vás je tam ještě dotazů, jenom abych se, vidím jednu zvedlou ruku a pana Blažka, povídejte, pane Blažku. Já jsem se chtěl zeptat, jak to bude s stavbou kilometru chodníku a viděl jsem třetího teď u Hroznů a u prodejny Coop, teda ty jednoty, jak tam tři chlapci tloukli zednickýma kladivkama na kolenou do dlažebních kostiček, měli k tomu klubko zeleného provázku a podsypávali si dlažbu drceným makadamem. 3-5 milimetrový hrubý díly, které prakticky k tomuhle ani nejsou dost vhodný. Já bych chtěl, aby se ty chodníky dělaly alespoň tak, jako se dělali před měsícem ve Veselí. S veškerou odborností, technikou. Protože já mám doma mrzáka jenom díky vašim tady chodníkům. Děkuju. Tak, děkuju. Já odpovím kilometry chodníků. Pokud se na to podíváte, ulice Jana Švermy, ulice Dvořáková, ta byla letos hotová, 5. Května Lotická. Jestli si to dobře pamatuju, v rozpočtu máme ještě ulici Větrnou. Uvidíme, jestli budeme mít dostatek kapacity na to, aby se zvládla oprava ulice Lidické. To jsou ty hlavní, které si pamatuju teďka, nevím, jestli pan vedoucí mi řekne ještě. Jo, a výstavba v ulici Akátové bude probíhat. Z hlediska těch oprav, to myslíte tady u Coopu, to bylo? Jestli to je... Jak je odbočka k nádraží, teda k severce? U papírnictví otáhlovy. Všechny to ty... jsou chod... Když kam plivnete, tam je chodník v dezolátním stavu tady. Tak pane Blažku, já bych odpověděl a děkuju, jestli už nemáte další dotaz. Mám. Mohl byste říct všechny dotazy, aby protože se podle... Už jenom ten jeden. Ano, a to je? Jak policie pokročila za 2 měsíce od dubna s tou situací u družby s tím parkováním u Bareflaku. Tak, děkuju. Protože takovýhle nám... Dobře, děkuju za dnešní vystoupení, hnedka vám odpovím. Požádal bych Pavla Krále, protože všechny ty věci, o kterých jste mluvil, tak jsou zadláždění po instalaci sítí, po opravě sítí, jestli se nepletu. Já jsem poprosil pana vedoucího. A to není, prosím, jako to není věc města, ale probíhá zadláždění po těch správcích sítí, kteří si to jedou ve své režii. Jo, a zapomněl jsem taky na část ulice na Habeše, kde se vlastně budou opravovat chodníky. Nebo ulice, části. Ono to je, je to starost města, protože my to musíme převzít, ale dláždit kamenný drtě je úplně standardní technologický postup. Já nevím, co na tom vidíte špatného. Tak. Pane Blažku, jenom já bych opravdu tady vystoupím jako předsedající, děkuju za názor a dnešní vystoupení.
Z hlediska jednacího řádu už jste několikrát vystoupil, takže děkuju. A z hlediska městské policie vám odpovíme. Chody do krámu obou, do hroznů, jsou dlážděný šikmo. Tak, proč? Opravdu děkujeme. Ježíš Maria, pane. Prosím, z hlediska tady toho zazdlážďují to správce sítí, případně informace na odboru IKH u pana Krále. My to musíme na konci převzít, to znamená, odbor to přebírá. Otázka na družbu, bylo to u družby, to parkování, u barev. Je tady ještě s námi pan náčelník. Mohl byste to okomentovat? Prosím konkrétně, rychle, svižně. Tak co se týče údržby, tak samozřejmě, když tam strážníci jedou a přestupek vidí, tak je tam, předpokládám od pana Blaška, problém zákaz zastavení. Třeba přímo na odboru dopravy od začátku roku tam bylo daný několik přestupků, možná desítek přestupků týkajících se zákazu zastavení, s tím, že my jsme tam řešili přímo několik přestupků na místě blokově, a není to určitě tím, že by jsme se tomu místu vyhýbali, ale nemůžeme na tom místu být pořád. Jo? To, že tam pán Blažek třeba přestupek vidí, tomu věřím, ale pokud to uvidí, může k nám klidně zavolat a my tam přijedeme. Dobře, děkuji za vyjádření. Ještě tam jsem nějakou zvedlou ruku, ale já se omlouvám, tady přes světlo nevidím až dozadu na to. Pan Krejčí? Ano. Milý mu pro sváru, dneska jsem si vyzvedl ten dopis, děkuju za ty kroky. Z toho samozřejmě plyne to, že vlastně další léto se nevyspíme. Nevyspíme se proto, protože někdo v minulosti podcenil povolit lehký průmysl a když budete řešit do budoucna průmyslové zóny kdekoliv, ačkoliv by mě to nemuselo zajímat, tuto vlízu je to daleko, tak se zamyslete nad tím, jak to ovlivní obyvatelstvo. Protože když vám řeknu, že půl druhý jsem volal městskou policii, a to jsem se zapřísáhl, že už je volat nebudu, jsem zavolal asi dvakrát, třikrát v sobotu, aby byl nějaký záznam o tom, že opravdu dělají přes noc a dělají v sobotu a dělají non-stop, tak jsem je včera zavolal proto, myslel jsem, že přijedu, že si to poslechnou. Paní mi to potvrzovala, bylo to slyšet i v paneláku v Turnovsky. Někdo tam mlátil kladivem a když někdo mlátí v hale kladivem, tak je zajímavý, že to je slyšet přes tu halu, se to rozlíhá do celé části. Takže já usínám tak půl druhý, protože barák máme natočený tak dříve do polí a ráno stávám už v půl pátý, protože člověk nemůže spát. Pan místostarosta mě sobotu viděl, jak jsem měl rudý oči, myslel si, že jsem byl po návštěvě hospody. Nebyl, nechodím do hospody. Takže zamyslete se nad tím, když budete jakýkoliv průmyslový zóny povolovat, zamyslete se nad tím, co to bude za výrobu hlavně. Máme sídlo firmy v Rychnově, u Rychnova nad Kněžnou. Když se bavíte s těma místníma, tak moc nadšený z toho nejsou, co se tam děje. Můžete se zeptat Boleslaváku, můžete se zeptat u Plzně, kdekoliv jinde. A co se týká ty politiky a ty propasti, tak za 20 let jsem nezažil takhle vykopanou jámu, jaká tady je. A je to velká škoda, protože tím trpí Mnichovo Hradiště, ne, že si tady někdo řeší nějaký osobní spory a nějaký osobní averze. Já o VGP vím od září. Byl jsem klidný do prvního zastupitelstva, to bylo v lednu, a rozčililo mě to, jak vlastně, když někdo něco tady vysvětluje, jak Ondřej, a nezlob se Ondřej, znám tě roky, vím, že jsi taková druhohorká hlava, ale v tomhle zastupitelstvu se takhle, možná to nevidíš, možná si pustí záznamy, jak promluváš k lidem, jakým takovým despektem a takovou tu agresivní politikou. Jo, to jsem ti jenom chtěl říct, protože paní Podzimková určitě má nějaký svý mouchy, určitě nějakým způsobem vystupuje, co vás třeba dráždí. Sedím v první linii v kině, jinde místo nebylo. A odpředu od paní máme učitelky se promluví k panu Dietrichovi, který mu hrál emoce, tak promluví, že bychom se měli ochovat slušně. A když paní Podzimková si bere slovo, tak zepředu slyším, nebudu to zmiňovat, kdo to říkal, ty svůj to slovo ani už snad ani neber.
Vy si neuvědomujete, že v tom kině, kdo sedí v první linii, že to prostě ta akustika je tak dobrá, že tam všechno slyšet. Konkrétně ještě, tak tím jsem chtěl říct, že za těch 20 let takhle agresivní politiku nepamatuju, i když škoda, že odešel pán Miška, i když jsme se chytli kvůli kdejakým věcem, ať bylo letiště cokoliv, tak vždycky jsme se za týden podali ruce a řešilo se to společně. Takže asi by to chtělo ten příkop zakopat a nějakým způsobem jednat. Protože jinak se z toho zblázníme. Děkuju. Děkuju. Já to vnímám podobně. Proto jsme chtěli, aby jsme v radě fungovali všichni, proto jsme chtěli a pracovní zastupitelstva, proto tady debatujeme. Takže to je ten důvod a ten příkop tady vidím a to říkám zcela na rovinu a myslím si, že je úplně zbytečný. A evidentně prostě jsou tady některé důvody, proč někteří chtějí, aby ten příkop takový byl. Dobře, každopádně děkuju za komentář. Hlavní ten příspěvek zněl tedy k tomu, až se jednou bude dělat nový územní plán, aby zde byly regulace na průmyslové zóny. Tak, máte někdo z občanů, chápu, že už nemá? Pokud ne, tím jsou ukončeny interpelace a je právě už půl. Máme už před sebou jenom různé, máte ještě něco do různého? Ano? Myslíte přes nějakou ulici, jenom se omlouvám. A nevám teda o posekání zeleně a úpravu těch zelených částí. Dobře, děkujeme, podíváme se na to, děkujeme. Tak, ještě někdo? Pokud není nic do různého, tak jestli se nepletu, abych hlavně... Ne... Ještě někdo? Jo, to ano, Petře. Děkujeme, pan místostarosta odesílá e-mail paní reference, která to má na starost právě. Tak, pokud je to všechno, já už tu mám jenom různé, jestliže nejsou další připomínky, tak bych chtěl konstatovat, že tímto ukončuji dnešní jednání zastupitelstva města Mnichova Hradiště a další zastupitelstvo bude probíhat 9. září 2019. Na e-maily zastupitelů pošleme, předpokládám, průběhu příštího týdne, jak jsem říkal, informace o těch právních analýzách, tady kdy je možné si je vyzvednout. Je to snad všechno, co si pamatuju v září. Předpokládám také, že snad budeme mít i přehled současných investic a jak se bude dál posouvat, nebo jak budeme dokončovat investice. Děkujeme vám za dnešní účast a přejeme vám možná o něco chladnější léto. Aspoň o trošku. Pěkný den.